pleší a podobně ty video záznamy, ale jinak je to dobré při vybývání a utírání nádobí a podobných aktivitách. Sám často zjíždím záznamy, kde jsem přespolní. Takže vítám vás na debatě o právních vztazích ke dřevinám. My jsme tu debatu zaměřili dlouhej, než je ta kniha, kterou teď je vlastně jako první monografii na tohle téma vydala Grada, která tady někde tady koluje, tak my jsme tu debatu nezaměřili na všechny právní vztahy ke dřevinám, ale protože jsme na půdě ekologické neziskovky, které se také sám hrdě hlásí, Mirka Rolínková zase má jinou, pan doktor Hudec je starý stužák, tak tím, že jsme na půdě ekologické neziskovky, tak to budeme zaměřovat opravdu na ochranu, na právní možnosti ochrany dřevin. Pan znalec inženýr Foral je na cestě, piká za to, že nejel ekologicky, že ho nemůže zaparkovat. Pohováme za to, ale tím pádem přijde do své první pořadí v příspěvcích a oni se ho představit dodatečně. Každopádně po mé pravici je zejména paní doktorka Jedlíková, známá všem ochranářům, jestli že už mnohokrát hovořila, dlouholetá byla vedoucí právního oddělení ČIŽP, na ředitelství ČIŽP v Praze a stále působí jako vyhledávaná lektorka i pro úředníky. A jak jsem si sám všiml, když občas nějaké přednášky absolvuju, tak jim tam nedá pokoj se svojí myšlenkou, že je třeba spolky do řízení brát a reagovat na to, co říkají, takže dělá ekologickou osvětu, co se týče participace. Vedle ní je tam taky známá postava ekologického hnutí, pan doktor Hudec, který je předsedou Českolipské pobočky Stůž a bude tady mít takovou přednášku nebo příspěvek zhruba 10-minutový na téma praktický zkušenostní neziskovky, která se tady může zapojit do toho procesu povolování kácení. A mé jméno je Miloš Tuháček, já se zabývám právě životního prostředí prakticky od školy s tím, že zároveň paralelně podobně jako pan doktor Hudec se volnočasově, tak říkají, zabývám komunální politikou, takže už asi čtvrté volební období, takže bych tady měl takový bloček krátký na téma, kterému se někdy úředníci zbytečně brání, ale ta možnost tady je, jak zapojit samosprávu, volené orgány, případně komise městské do toho povolování kácení. A případně zmíním, když bude čas nějaké další formy, jak města a obce můžou chránit zeleň. Čili předal bych na ten úvodní příspěvek slovo Jitce Jelínkové, která by stručně shrnula to, co prostě se nedá v pár minutách říci a co je v té monografii. A to nás ještě to nakladatelství teda krátilo, že jo? My jsme chtěli napsat další knihu. Ale i tak si myslím, že pořád pro nějakou praktickou potřebu snad ten rozsah je dostatečný. Tak prosím, děkuji. Já děkuji také. Nejsem zvyklá ani tolik mluvit do mikrofonu, protože obvykle stačím hlasově. Tak byť jsem dneska lehce nachlazená, tak snad i v případě vzdálení zvládnu i toto poměrně malý prostor. Já jsem původně skoro ani nechtěla žádnou prezentaci, já pustím mikrofon, to bez něj doufám, že slyšíte, dělat. A chtěla jsem stát s naší knížkou v ruce, protože byť je tenká, tak jsme se snažili tam opravdu vtělit téměř všechno z té právní ochrany dřevin, především rostoucích mimo les, plus samozřejmě vztahy k lesním porostům, tak nakonec pro případ, že vedle milovníků dřevin přijdou i, řekněme, úředníci a ti, co prostě chtějí nějaké znalosti, tak jsem krátkou prezentaci připravila. Ostatně vidím, že právě dorazili dva kolegové z Ministerstva životního prostředí, tak to jsou jistě odborníci na slovo vzatí. A nakonec metodiky, na níž jsem se ještě i já podílela, tak dobré metodiky MŽP a v téhleté oblasti jsou dobré, tak jsem knížkou, nebo jsme knížkou také propagovali. Ale předpokládám, že opravdu proto jsem to nazvala v kostce, protože ten výklad by mi zabral dlouhé hodiny a mám jenom omezený čas, tak že ta prezentace spíš bude jakési stručné vodítko pro toho, kdo víc než na dojem a na diskusi třeba se chce i něco
dovědět, ale jakmile budu utnutá, protože přijde určitě zajímavější účastník, znalec, dendrolog, tak to s klidem skončím, protože opravdu jde o to si tady povídat všechno, co je i v té knížce. Ještě bych snad předeslala, že jsme se snažili mezi ty klopotné paragrafy především chtěli to poselství, že dřeviny jsou hodny ochrany, nástroj práva. To je smysl té knížky, byť se to musí halit, aby to mělo náležitou odbornou úroveň, do shrnutí vlastně té aplikační praxe, především pokud je o právě starý dřevinám rostoucí mimo les v průběhu nějakých 25 a tak dále let. Tak teď bych si dovolila pro ty, kdo jsou tady hlavně pro ty znalosti a třeba nemají úplně základní orientaci, říct tedy pár těch pojmů. Jak už předeslal Miloš Tuháček, tak na našem dnešním semináři se budeme bavit o té rozhodující části knížky, což jsou právní vztahy k dřevinám rostoucí mimo les, ale v knížce je i takový výcuc té související problematiky, pokud je o lesní porosty. Tak je to tradičně v našem právu, že jsou odděleny tyhle ty dvě oblasti, právní vztahy k dřevinám rostoucím mimo les a lesní právo. Čili tím východiskem je definice dřevin rostoucím mimo les v zákonu o ochraně přírody a krajiny, stromy, keře rostoucí jednotlivě ve skupinách, ve volné krajině, v sídelních útvarech, na pozemcích mimo lesní půdní fond, což tedy dnes odpovídá pojmu půfl, pozemky určené k plnění funkcí lesa. A pro ty, kdo jsou tady opravdu velmi znalí a opravdu aplikují to právo, tak je tady jenom připomínka. A i toho jsme se v knížečce dotkli, takového letitého sporu, především tak to, že se vztahuje zákon 114 i na dřeviny suché, že význam strova rostoucí není nějaký fyziologický růst, ale nacházející se na těch pozemcích, to snad ani tak sporné není. Ale ta problematika kácení fakticky lesních porostů, lesních ekosystémech na, řekněme, evidenčně katastrálně nelesních pozemcích, čili jestli k tomu přistupovat, tak to zatím v praxi je přes okno dřevin rostoucích mimo les, nebo by bylo zřejmě lépe, ale nikdy k tomu ještě nedošlo, přes ochranu významného krajinného prvku les. Tak to jenom na úvod, že máme právě vztahy dřevinám rostoucí mimo les, o tom se budeme bavit, o stromech, obcích a tak dále, zkušenosti s účastí spolků v řízeních a vedle toho právní vztahy upravené lesním zákonem plus tedy úniky se zákonem o ochraně přírody a krajiny. Druhé poselství nebo druhé sdělení je, že samozřejmě není jenom zákon o ochraně přírody a krajiny, který ty dřeviny rostoucí mimo les a samozřejmě i lesy významné krajinné prvky chrání. Ale jsou tady i jiné veřejnoprávní předpisy, které někdy také dřeviny chrání z pohledu vodního zákona, zákona o státní památkové péči, ale častěji je chápou jako možný zdroj ohrožení jiných zájmů. Takže i ten vodní zákon, který částečně chrání, takže spíš z větší části je vnímá jako ohrožení, problematika dřevin na hrázích, no a typicky potom energetický zákon, zákon o drahách, zákon o pozemních komunikacích. A když mě Miloš tak hezky pochválil, že se snažím úředníkům, kteří aplikují to právo ochrany dřevin, říct, že jsou orgány ochrany přírody a že opravdu jim zákon o ochraně přírody a krajiny svěřuje kompetence k ochraně dřevin rostoucích mimo les, k ochraně těch jiných veřejných zájmů zase jiné zákony zmocňují jiné orgány. Co je podstatné, tak s výjimkou případů, kdyby ten jiný zákon výslovně vylučoval aplikaci ochrany dřevin rostoucích mimo les podle zákona o ochraně přírody a krajiny, tak se zásahy
do dřevin musí jít v souladu s tím zákonem o ochraně přírody a krajiny. Protože to je základní předpis, který právě vztahy dřevinám rostoucímu lesu upravuje. To znamená, že kácení i třeba z důvodu bezpečnosti provozu na pozemní komunikaci a tak dále se musí dít v souladu s paragrafem 8, čili v zásadě na povolení. Dosud se musí dít na povolení i kácení dřevin u železničních drah, což se od 1.4. roku příštího změní. Ale i ten oznamovací režim nějakým způsobem umožňuje orgánu ochrany přírody zabránit zbytečnému nevýhodnému kácení. Stejně tak jiné zásahy do dřevin než kácení, čili ořez, terminologii energetického zákona, oklešťování, nesmí poškození dřeviny ve smyslu zákona 114 za prováděcí vyhlášky. Plus ještě bývá zajímavou problematikou, třeba na školeních, problematika stromů v rámci sousedského práva, čili z pohledu občanského zákoníku, kde samozřejmě se to řeší v souvislosti s ochranou vlastnického práva a potom problematika odpovědnosti za škodu. Tak to také zajímá, nechci říct spíš, já říkám, že my jsme tady všichni ochranáři, nebo většina z nás rozhodně ano, ale ty řekněme i nějaké odpůrce. Tak teď jenom úplné principy. Ten zákon o ochraně přírody a krajiny, který chrání dřeviny rostoucí mimo les, je v zásadě dobrá úprava a jak i zmíním, tak jsou neustále nějaké pokusy, a bohužel někdy vyjdou, tu právní ochranu zeslabovat. Základní obecná ochrana dřevin rostoucí mimo les, tři paragrafy, 7, 8, 9 zákona, podrobnosti ve vyhlášce 189/2013 je novelizované. A samozřejmě vedle té základní obecné ochrany veškerých dřevin rostoucích mimo les, zvýšené ochrany požívají památné stromy, jediné vyhlášky chráněné druhy rostlin. A potom také, a to zase připomínávám úředníkům, protože případů, kdy se na tohle zapomínalo, bylo mnoho, že při záměru kácet dřeviny mohou být dotčeny i další chráněné zájmy. Takže třeba při kácení břehového porostu v nějakém větším rozsahu, tak dotčen významný krajinný prvek vodní toku dolní Niva, nebo při kácení stromořadí, nejprve musí být posouzena otázka vlivu na krajinný ráz, staré stromy, zejména biotopem zvláště chráněných živočichů. Pokud jde o změny v samotném zákoně, v těch paragrafech 7-9, tak ty jsou koncentrovány do pokusy o tyto změny, vlastně o tu diskusi, zda má být ten přísnější režim administrativní ochrany dřevin rostoucí mimo les. Čili, že ke kácení je nutné povolení vydané správním rozhodnutím po provedeném správním řízení s možností účasti spolku, a nebo ten jednodušší režim, kdy stačí pouhé předchozí oznámení záměru práce, a pokud orgán ochrany přírody nevyužije oprávnění pozastavit, omezit nebo zakázat, protože to zamýšlené kácení odpovídá požadavkům na ochranu dřevin, tak kácet lze. Ve vyhlášce, tam se před časem, kdo si to pamatuje, není to tak dávno, a ekologickou obec to velmi tak až mě potom Miloš ve prospěch jistě daleko zajímavějšího slova znalce dendrologa utne, tak já klidně skončím. To velmi ekologickou obec pobouřilo, že jistou dobu, jak se říkalo, nemohl orgán ochrany přírody mluvit ani do záměru pokácet staletou lípu, rozplali v zahradě tak, jak své ráznou definicí byla to zahrada zavedena, ani nebyla vlastně katastr nemovitostí, ale rozhodující bylo, jestli to byl rodinný dům, bytový dům, stavebně oplocený, nepřístupný veřejnosti.
to se změnilo a dnes teda ta možnost kácet bez ohledu na rozměr, čili i na 80 cm rozměru obvodní mene stromu, měřeno, když se 30 cm na celý stromy zahradách platí jen pro stromy ovocné. Tak, zmínka o aktuálním legislativním vývoji, ostatně, kdyby kolega z ministerstva se ke své těžké odpovědnosti chtěl přihlásit, může dát určitě pak v debatě říct třeba, bude jeho patet, nějaké zajímavosti. Ony ty ataky, ta snaha zeslabit principy právní ochrany před rostoucích nemoles, tady jsou ve vlnách a dlouhodobě a bohužel někdy něco projde. Co již prošlo, je to už přijatý, tedy platný zákon, který nabyde účinnosti 1. dubna příštího roku, je novela zákona o ochraně přírody a krajiny v souvislosti s novelou zákona o dráhách. To znamená, že kácení dřevin u železničních dráh se z režimu povolovacího, tedy nutnosti mít povolení ke kácení, vrací, a ono to ani není pravý návrat, tak jak to bylo před 1.12.2009, do toho volnějšího režimu oznamovacího. Ještě je ten režim oznamovací zeslaben, protože orgán ochrany přírody bude moci pozastavit, omezit nebo zakázat to oznámené, zamýšlené kácení dřevin tvrzeného důvodu bezpečnosti provozu na dráze jen na základě souhlasného závazného stanoviska drážního správního úřadu. To možná lec, kteří z vás těch několik let zpátky sledovali, jak se pustila Správa železniční dopravní cesty do dřevin u železnic s tvrzením, že se na ně vůbec zákon o ochraně přírody a krajiny nevztahuje. Oni to u soudu prohráli, čili bylo konstatováno, že za současné ještě pořád účinné právní úpravy musí mít vykácení dřevin u železnic povolení. A přesto na tomto svém protiprávním jednání vydělali oslabení té právní ochrany a pro sebe jednodušší administrativní režim. No, to se ještě nějak dá zkousnout, ale návrh, který pro mě je naprosto neskousnutelný a můžu doufat, že to z různých důvodů skolabuje, je teď spojen s tím už vládou schváleným návrhem novely stavebního zákona a řady dalších zákonů. A sice, že by něco tak zásadního, jako kácení dřevin pro účely stavební, povolané v těch různých řízení podle navrhovaně novelizovaného stavebního zákona, by se nepovolovalo samostatným rozhodnutím orgánu ochrany přírody vydanému samostatném správním řízení s možností účasti ekologických sdružení spolků, ale bylo by to jen závazné stanovisko pro stavební úřad. To je vlajková loď ochrany přírody, to, že se kácení dřevin dosud v principu povoluje v samostatném správním řízení samostatným rozhodnutím. Tak když by tato novela prošla, že to kácení nejrozsáhlejší hodnotný dřevin pro účely stavební by už nebylo povolováno v samostatném řízení před orgánem ochrany přírody s možností účasti spolků, to by bylo velmi špatné. Tak, Miloši, kolik jsem vyčerpala ze svého času? Většinu. Tak když většinu, tak to už bude muset být jenom stručné. Tak řeknu pár slov, že je dosud ta platná právní úprava postavena na dobrých principech, že může při správné aplikaci, čili použití práva těmi orgány, proto takto školení těch úředníků, může dřeviny účinně chránit. Ty tři základní principy, obsažené v paragrafech 7.9 zákona o ochraně přírody a krajiny, všechny dřeviny jsou chráněny před poškozováním a ničením, tedy ty ovocné, ale to a tak dále, čili to je takzvaný princip ochrany. Princip péče o dřeviny je povinností vlastníků a princip povolování kácení. Čili ke kácení dřevin zásadně nezbytné povolení, vydané poprodem správním řízení, samostatným rozhodnutím s možností účasti spolku. A co je to podstatné? A to já vždycky říkám,
máme tady problémy kompetenční a ty malé obecní úřady vůbec nevědí, co je zákon ochrany přírody a krajiny, správní řád a podobně. Ale i když by se to naučili a ty větší úřady, třeba tady úřady městských částí pražský, to vědí velice dobře, tak to podstatné není, aby se formálně naučili nějak vést správní řízení a vydat rozhodnutí, ale aby se to naučili materiálně, tedy aby respektovali to, co říká paragraf 8 odstavce zákona o ochraně přírody a krajiny, že povolení se vydat jen ze závažných důvodů po vyhodnocení funkčnosti lidského významu dřevy. A teď bych mohla rozebrat výjimky z povolovacího principu, ta předchozí oznámení, ochranu a tak, ale to už je asi nad rámec. Kdo má o to zájem, bude mít tu prezentaci dostupnou. A já myslím, že zřejmě předám slovo a pak můžeme diskutovat. Já předešlu, že skutečně, a to neříkám proto, že tady jsem na půdě ochranářské a můžu a před úředníky bych mluvila jinak. Já samozřejmě si vážím těch dobrých úředníků, kteří jako oprávněné úředníky jsou orgánů ochrany přírody, třeba i proti nepřízni, skutečně se řídí materiálně tím, co ten zákon říká, samozřejmě jsou takový. Ale zároveň je zkušenost, že nejvíc asi těch dřevin ochrání aktivní spolky, a ještě tady nevidím teda svoji sestru, a kdyby tady byla, tak by si tu obrovskou práci, kterou ona dělá jako spolek v řízeních, nejenom v Praze, ale na Vysočině, tak by si tu poklonu zasloužila, ale bude tady jiný představitel spolku hovořit. Děkuji, Jitce. Hlavně bude příležitost se jí zeptat následně o těch vstupních příspěvcích. Tak já tady nevidím taky Čino sestru, kterou neznám, vidím tady svoji ženu, která prodává za autorské ceny tu knihu, jenom to říkám pro ty, co přišli později, než jsem to před začátkem té debaty vyhlašoval, je tady, dneska jsem si právě nechal vyzvednout nějaké ty autorské výtisky, takže tady je možnost to zakoupit za 150 korun, což je asi 70 korun méně než knihkupectví, takže tady v první řadě, s tím, že teď bychom dali prostor panu znalci inženýru Foralovi. Já jsem se díval, vy jste dokonce znalec ve třech oborech, jestli internet nelže, takže takový polygon. Tak, ale mimo jiné, jeden z těch oborů je ochrana přírody, jak jsem si opsal, čili budeme zvědavě hlavně na takové ty praktické poznatky z praxe dendrologa a soudního znalce se zásahy člověka do stromů, načež tedy, aby jsme si řekli pro později příchod, bude následovat příspěvek pana doktora Vice, který zase zcela prakticky popíše tu praxi neziskovky. Takže nechám na panu inženýrovi, jestli bude chtít mluvit tady s mikrofonem. Takže dobré pozdní odpoledne, dámy a pánové, kolegyně, kolegové, milí přátelé a příznivci stromu a zeleně. Takže byl jsem teda představený jako soudní znalec, ale jsem i zahradní architekt a věnuji se samozřejmě realizacím v praxi. A vůbec jsem nevěděl, když jsem
byl tady paní doktorkou požádaný, abych něco řekl ze svého oboru, takže budeme možná tak nějak spolu komunikovat, budeme si povídat o tom, co vlastně se tady u nás v té naší republice děje, co se děje správně, co se děje špatně a proč tomu asi tak je. Já začnu v podstatě několika fotografiemi a budeme se dostávat vždycky k těm jednotlivým tématům, protože sami určitě dobře víte, že toto je téma, které není možné za půl hodiny sdělit komukoliv, ať odborníkům nebo laikům. Tady je nádherná fotka o tom, že stromy a vzrostlá zeleň patří do sídelních útvarů a do krajiny. Samozřejmě jste všichni poznali, že to není u nás, protože takhle krásné vzrostlé stromy najdeme jenom v Bavorských Alpách, samozřejmě i jinde. Takže těch fotografií tam bude, teď bych potřeboval šipku, tady mám, těch fotografií tam bude samozřejmě více. Vidíte sami, že bez stromů není vůbec nic možné zarámovat, že prostě ty stromy nejenom, že nám přinášejí všechny aspekty, které od stromů, teď budeme se bavit o okrasných nebo tady těchhle z těch vzrostlých očekáváme, že v podstatě ta zeleň nám doplňuje i naše obydlí a architekturu a nebudeme se bavit o věcech tedy estetických, urbanistických, hygienických, společenských a podobně. Takže je to velmi důležité, aby ty stromy samozřejmě v našich sídelních útvarech byly. Tady tohle je krásná zima z mé rodné obce, kde náves vypadala takhle úžasně do doby, dokud jsem tam starostoval. Takže když se podíváte, samozřejmě i tahle krásná mrazíkovská zima s tou nádhernou jinovatkou fungovala a skoro nikdy nic se nestalo. Samozřejmě v létě nebo v době květu jírovce, který je úplně úžasný a v pozadí jsou dvě lípy, které jsou přes 300 let staré, respektive tyto lípy byly 300 let staré. Jakmile nastoupil můj nástupce, tak nejenom, že dvě lípy, ale v pozadí ta vyšší Tilia platyphyllos, ta nejvyšší, nejzdravější, tak ta byla pokácena jako první. Samozřejmě všichni lidé se začali bát. Já vím moc dobře, proč došlo k té destrukci té lípy. Protože pán, který tam zasadil v 45. roce jako symbol osvobození, tak už mu vadila, stínila na zahrádku, tak každý rok nametl ke kmeni listí a podpálil je. Takže polovina stromů v podstatě jakoby ohořela, no a nastoupily houby, no a ta destrukce, pak přišla jedna vichřice a tu lípu celou rozlomila. No tudíž přišel můj konkurent, soudní znalec, no a řekl, že i ty dvě lípy další jsou samozřejmě staré, neperspektivní a nebezpečné. Byť já jako starosta jsme do těch líp investovali, prosím vás, teď to slyšte, pouhých 20 000 korun na to, aby se ty lípy ošetřily, aby byly v tomto stavu. Protože rozpočty odborníků, arboristů, tehdy začínajících, ten obor vlastně nebyl v té době 90. let nějak, jakoby, nějak na špici, tak byly přes 100 000. Ale já jsem se domluvil se svým kamarádem, stromolescem a tak dále, takže byl jsem u toho, lípy se mírně odlehčily, vidíte, že tam vůbec žádné řezy vidět nejsou, ta jedna lípa byla dutá od 48. roku, ta dutina tam byla, protože tam udeřil blesk, takže dutina se vyčistila a zjistili jsme, že v rozvětvení koruny nám roste v průměru asi 25 cm silný krápník adventní kořen. Říkáme, ježiš, to je zázrak, my když tu dutinu vyplníme nějakou odkyselenou rašelinou s perlitem,
tak nám ta lípa zakoření uvnitř a vytvoří druhotný kmen uvnitř té dutiny a zpevní tím tu stabilitu. Samozřejmě, všichni víte z fyzikálního hlediska, že tento srolovaný papír dutý unese celkem hodně. Nesmí být podťatý nějak, jo? Nebo nějak kroutivým momentem. Takže jsme si říkali, lípy třeba vydrží. No, nicméně přišla úřednice z agentury ochrany přírody a krajiny, protože já, když jsem byl dítě, tak na všech těch stromech byla krásná značka strom chráněný státem. No ale protože se u nás víc úřaduje, než řeší selským rozumem, tak údajně ty značky tam byly umístěné. Neoprávněné, protože se asi ta dokumentace těm stromům ztratila. Takže když se požádalo o znovu vyhlášení těchto stromů památnými stromy, tak ta mladá inženýrka, které bylo do 30 let, řekla, že ty stromy jsou neperspektivní, že můžou ohrožovat a proto na základě toho znaleckého posudku doporučuje jich odstranit. Takže k tomu došlo díky mému kolegovi, odborníkovi, díky zaměstnankyni AOPK a takhle se vlastně ta náves svlékla do naha. No, takhle to vypadá, když já se ze svého okna z ložnice díval na ty krásné stromy, které tam samozřejmě teď nejsou, to znamená, vidím jenom tu holou střechu, takže v pozadí samozřejmě se nic neděje. Co je ještě zajímavé, když vidíte, kolem obce dokola je takový prstenec lesu. Když jsem v roce 94 možná zjistil úplně náhodou těžební plán lesů České republiky, že celý babický les má přijít v níve, že to má vykázet, protože už dorostl té produkční hodnoty a že už teď v podstatě čím starší strom, tak žádné ekonomické výhody to nemá. Přesto jsem přesvědčil ředitelství lesů České republiky, aby kolem té obce nechali minimálně 50 metrů široký pruh té zeleně, která vlastně tvoří pořád tu kulisu té obci, a zatím jsou nově zasázené stromy a jakmile ty stromy dorostou, byli jsme domluveni minimálně do 15 metrů, tak ten pruh budou kácet. Já se domnívám, že není nutné les považovat za pouze produkční a komerční záležitost. Že i tenhle pruh lesa může plnit prostě významný krajinotvorný prvek. Může to být úsez, může to být cokoliv. Takže i když to bylo v územním plánu, nikoho to nezajímalo. Tady vidíme, opět jsme zase u nás a máme náš národní strom, což je lípa. Je to jihočeská náves, kde samozřejmě si to neumíme představit bez těchto stromů. Vidíte, že ty stromy jsou mladší, že jsou to nějaké stromy kolem 50 let, ale je vidět, že do nich člověk nezasahoval v tom jejich pozdějším věku. Tady je fotka, jak já bych si přál, aby vlastně vypadaly naše vesnice, aby ty domy v podstatě byly tou zelení úplně obklopené. Tohle je z bavorského městečka Klosterlechfeld a je to prostě úžasné, byť jsou tam ty ploty, já teda jsem zastáncem před zahrádek bez plotu, tak tam samozřejmě jsou některé, ale byť jsou tam ty ploty, tak vlastně hned za těmi ploty je obrovská kulisa zeleně i té vzrostlejší. Takže oni stříhají jenom to, co vlastně jde do toho chodníku a starají se o to, aby jednak to bylo odhlučněné, jednak aby měli soukromí a hlavně ta pestrost vlastně těch dřevin, kdy my máme ve zvyku pořád konifery, tak oni si tam nějakou samozřejmě dají, protože ta přes zimu vždycky tu zeleň tam udělá, ale samozřejmě opadavá dřevina je k nezaplacení. Teď už se dostáváme tady trošinku k těm věcem údržbovým. Je zajímavé, že u nás nefungují odborníci a nevím, které školy vzdělávají ty potenciální zaměstnance správ zeleně a podobných institucí, které se mají o to starat. Tady na té první sakuře je nádherně vidět,
tady je detail, jak prorůstá ta podnož té třešně ptačí, která samozřejmě za chvíli je schopna utlačit tu korunu. Ale vidíte, jaký už je to obrovský průměr vlastně té větve. To znamená, jakýkoliv řez už způsobí potenciální ránu k vzniku infekce a potom samozřejmě ke snížení životnosti toho daného stromu. Ta větev je tam samozřejmě 4 roky, on si nikdy nikdo nevšiml, protože chodí všichni zaslepeně. No a pak to vypadá třeba takhle, to je samozřejmě na jiné zahradě, ale doopravdy ta podnož přerostla tu samotnou naroubovanou sakuru. Netvrdím, že by se mi nelíbila třešeň ptačí jako Prunus avium, kdyby to ještě byla nějaká ta pleniflora a podobně, která nemá plody a nepadá to na chodníky, tak já si myslím, že je to krásný strom, jo? Ale když už chci mít teda něco šlechtěného a prostě mít tam teda tu růžovou sakuru kanzan, no tak hold, nemůžu nechat tu podnož takhle narůst. Tady je několik fotografií, kdy vlastně k těmto ránám vlastně došlo při budování něčeho. To znamená, dělal se tam chodník, dělal se tam mostek, podobně všude nějaké UNCčko, odřelo ten kmen. Nevidívám u nás to, že by se stromy chránily důkladně, to znamená 4 desky, ovázat to nějakou jutou a něčím podobným, aby k těmto zraněním nedošlo. Tohle je strom, který samozřejmě bude ještě nějaký rok žít, ale fakt může být nebezpečný, protože všechny ty hniloby a ten drout postupuje směrem vlastně do kořenů, je na patě kmene. Tam je to podle mě úplně nejhorší. Takže je potřeba, aby ti údržbáři dávali pozor a neničili vlastně ty paty těch kmenů, ať teda tou drobnou mechanizací, stejně tak za chvíli uvidíte sekačky, struny a podobně. Tady se udělalo nějaké posezení, je tam nějaká cukrárna, potřebovali to obdlážit, ale už nikomu nevadilo, že teda ta mechanizace poškodila ten kmen, protože nebyl proti té ochraně nějakým způsobem ošetřený. Další šílený případ, já vůbec nechápu, když kolem takovéhoto stromu někdo chodí 5 let a nechá ho tam, když už by tam dávno mohl růst krásný mladý strom. Já pořád začínám trošku pochybovat o tom, jestli je vhodné úplně všude a vždycky sázet školkařsky zapěstované velké vzrostlé stromy s balem, které jsou ve školkách 3x až 5x přesazené. Já se pořád domnívám, že naši předkové dokázali to, že když ten strom vytáhli z půdy, tak zkontrolovali kořeny. Věděli, jestli je tam ten půlový a ty silné postraní, tak to nějak zakrátili, dali to do té země, nebo dali to do nějaké kaše z jílu a z nějakého hovězího trusu, tak to zasadili, dali tomu kolík. Nebyli vandalové, pravděpodobně vandalové tohoto typu, to znamená vandalové, kteří ničí jen tak pro nic, za nic, zeleň a podobně. Takže si myslím, že ty stromy, které vysázeli naši předkové takhle jako prostokořené, mají tu stabilitu v té půdě a tu perspektivu té delší životnosti mnohem větší, než tady tyhle sty, které jakoby už vypadají velké a my začnou růst, ale my nevíme, co dělají ty kořeny dole. Jestli dopravy ten strom přes to pletivo vytváří ten kotvící kulový kořen a dostatečně velké kořeny vedlejší. Takže vím, že samozřejmě v tom městě je nutné, aby ten obvod toho kmene byl třeba těch 15, 16 a více centimetrů, aby se to nedalo jen tak jednoduše zlomit. Takže tohle je jenom na úvod. Pokud samozřejmě někdo ten strom za veřejném prostranství před tím svým domem nechce, co udělá? Navrtá ho a něco do něj naleje. Já prostě tohle to nechápu a když jsme měli heparinového vraha, tak v podstatě je to úplně to stejné. Ty stromy jsou pro nás velmi důležité, jsou to živé organismy a proč je teda chceme ničit? A když jsem se na té ulici, kde jsem dělal posudek na nějakých 70 stromů, ptal těch lidí a oni řekli, že to nechte všecko pokácet, víte jaký, a dámy prominou, jo,
bordel to tady dělá, jo, když z toho padá ta medovice, nebo co to je, lepí se nám to na boty, auta máme celý černý, a toho listí na podzim, kdyby to aspoň uklízeli. Jo, oni, já nevím, kdo jsou ti oni, jo, oni jsou to město, jo, oni jsou to město, ale ti lidé nehnou ani prstem, aby to předtím svým domem měli pěkné, to znamená, aby to fakt zametli na tu hromádku. Dalším nebezpečím jsou zase mechanizace, a to jsou sekačky. Takže i když pod tím stromem skoro žádná tráva neroste, tak tou sekačkou se to přejet musí a vlastně kořeny, které jsou na povrchu půdy, tak dostávají zabrat a opět vzniká ta infekce vlastně ze spodu a ta je taková ta neviditelná. Tam na tom kmeni té břízy, to bylo vidět, že to je fakt napadené bříza pryč, ale tady nevíme, co nám ten strom udělá. Proto já doporučuji, když teda se objeví ty stromy, pardon, ty kořeny na povrchu, ať teda někdo tam přiveze 5-10 cm nějaké ornice, nějakého substrátu, a že je lepší tam vysadit nějaké suchomilné, stínomilné trválky, které to vydrží, to sucho, to znamená nějaká vinka, asárum, hosta, když už bychom šli do těch jakoby cizích, jo? Nějaká luzula a podobně, co se nemusí sekat a tím pádem to neublíží těm kořenům a když se to udělá v průměru nějakých 2-3 metrů, může to vypadat naopak i hezky. Chápu, možná je potom problém na podzim vyhrabovat z toho list. Nevím, proč je to otočené, původně jsem to měl samozřejmě narovno, ale já žasnu, že u nás se vyskytují mladé stromy zhruba ve stáří 15 let v tomto zdravotním stavu. Já prostě tomu nerozumím, proč se ty obce a ta města nedívají. Tohle je strom, který nemá vůbec žádnou perspektivu, vůbec žádnou hodnotu a měl by samozřejmě přijít co nejdřív pryč. Další pohromou jsou samozřejmě strunové sekačky a dožínače, kterými vlastně se potom kolem těch kmínků musí ta tráva, protože ono to tam vypadá blbě, tak se to musí obsekat. Já, když jsem nastoupil do funkce po revoluci, tak se mě lidé hádali, kdo kterou mes a kterou stráň bude sít, protože všichni měli králíky, slepice, někdo i prasata a podobně. Dneska už to nikdo samozřejmě neseče. Ale když se to seklo kosou, tak tou kosou se do toho stromu takhle nikdy nezajelo, protože každý si dával bacha, aby si tu kosu nestupil, takže to vzal a buď to otrhal, nebo vzal srp a dožnul to. No ale dneska ty sekačky, ty strunovky, ty jedou a dělají nám tohle kroužkování, které zase do budoucna u těch mladých stromů způsobí vlastně jejich života neschopnost a snížení jejich vitality a vlastně toho věku, kterého by se mohli dožít. Tady je to velmi také zajímavý případ, když jsem dělal znalecký posudek asi na 20 stromů, kdy mě požádal majitel, který z tohoto rybníčku čerpal vodu na zahradu, byl to školkař, a říká, prosím tě, udělej mi tady znalecký posudek, protože tady byli pánové z univerzity, já jsem teda rok také na univerzitě působil, nebo 4 roky jsem působil po škole a pak teda rok. No a já jsem ty dotyčné pány znal, všichni teda jako jak byli nadšení, jak ty stromy jsou krásné, jak tam musí zůstat a vypadaly takhle šíleně. Uvidíme ještě potom další, takže já vůbec nevím, jak může kolega říct, že ten strom je výborný, perspektivně, že tam má zůstat, když dopravdy je na břehu nějakého rybníka, kde je půda pořád mokrá a má takovouhle hnilobu na patě kmene a může dopravdy spadnout jen sám od sebe, tam nemusí ani fouknout vítr. No a tady vidíte opět ten nepořádek z toho listí. To je úplně šílené a přitom mě, kdybych teda byl výtvarníkem, což se chystám na důchod, tak bych to kreslil, protože je to nádherné. Jo, já si myslím, že chodit a brouzdat se v tom spadaném listí je úplně úžasné. Ale další binec vám ukážu tady. No, není to hnusné? Pro mě je to úžasné.
jako popadané květy sakury na zemi, prostě růžový koberec, ale ti lidé, jak jsem to fotil, ještě proč to fotí, tedy to je, podívejte se, jaký to tady dělá. No dělá, jako ježišmarja, tak jsme snad lidi, aby jsme vzali to koště a zhrábli to, když ono to padá týden. Jo, a pak, ale i ten týden je to krásné. Mně teda se to líbí a myslím si, že stojí za to proto žít, aby tyhle stromy tady byly. No a teď, protože nejblíže je mi Brno, tak mám pár fotografií. Já se omlouvám, že doopravdy jsem nedělal teď čerstvé fotografie, bych mohl, ale jsou to teda staré, takže některé nejsou až úplně super povedené. Ale tohle je takzvaná obvodová redukce stromu. Tahle obvodová redukce je udělaná jenom teda asi ze 3/4, což nevím, jestli je dobře, protože vlastně ten vrchol té koruny zůstal. Nicméně pro mě, jako pro člověka, který má rád hezké věci, je tohle případ šíleně deprimující a vůbec nechci po takovém městě chodit, abych tyhle věci vnímal. Já bych byl rád, aby teda potom paní doktorka, až bude pokračovat ve své práci, aby také někde bylo uvedené, že já můžu chtít žalovat to město za moji psychickou újmu, že já opravdu nemůžu spát, když vidím takhle poničené stromy. A řeknu to na rovinu, svými kolegy pseudoarboristy. Já nechápu, jestli tohle odlečení koruny způsobí lepší stabilitu, lepší vitalitu, jak oni nazývají provozní bezpečnost. Nevím, co je provozní bezpečnost, že tam jede auto, to je provoz, jde tam člověk, je tam provoz a ono to spadne. Ono to může spadnout i mimo, když je v noci klid. Takže to není provozní, nevím, jako prostě je to úplně příšerné. Takže takhle, prosím vás, vypadají ořezy stromů. Myslíte si, že má smysl tyhle 10 000 až 100 000 investovat do tohohle ničení těchto vzrostlých stromů? Doopravdy, pokud ten strom je napadený, ale to poznáme, jako já si myslím, že každý tím selským rozumem a s nějakým citem vnitřním pozná, ano, tenhle strom už doopravdy nemá perspektivu. Co je perspektiva? 10 let, 15 let, 20 let? Možná. Ale za těch 20 let na tomto místě toho mrzáka už by byl opět nádherný strom. Takže nedělejme mrzáky topoly. No jasně, no topoly jako vrby, když to obráží, to je úplně, to jako obrazí hrozně. Ale když se na to podíváte, tak vlastně tam došlo k absolutnímu vyvětvení a co podle mého je úplně nejhorší, odstranění v podstatě těch terminálů, kde vznikaly řezné rány o průměru až 30 cm. No a jaké dřevo má topol? Měkké. Takže tam samozřejmě ta voda a ty houbičky, to roste. A jak uvidíte možná detail tady, tak vidíte, že minimálně metr už je strouchnivělý zhnilý. Takže byť tam rostou ty nové větve, které už mají asi 3 metry, tak co asi udělá ten hlavní kmen, který hníje? No tak ty větve samozřejmě se vylomí. A představte si, z jaké výšky ty větve potom spadnou na to auto nebo na toho dotyčného. To je to, proč nesouhlasím s těmito radikálními ořezy, s tím vyvětvováním. No a tohle je tedy odbornou firmou zaplacenou městskou částí, jednou brněnskou, odborně ošetřený strom. Je to, prosím vás, kdybyste nepoznali ten strom, takže je to krategus, jo? Takže je to hloh. Hlohy dobře obráží, ale ty řezy jsou teda, já nevím, jestli to je trestuhodné, a nebo jestli to je chválihodné, vy se na to podívejte, jo, jak ty pily tam jeli, to snad ani není pravda, já z toho úplně vždycky šílím. No a tady teda byla jedna nebo dvě větve dobré, ten suchý pahyl už byl suchý, no a ty větve, kdyby možná tam zůstaly, tak aspoň ten strom nějak vypadá. Tak, no, tady bohužel tenhle javor chudáček, on stínil tomu domu, představte si.
jako já si myslím, že ten hnusný dům, prostě tu hladovou zeď, on nádherně maskoval. No ale protože stínil ten dům, tak tam lidé mrzli, museli používat přímotopy, a ty jsou drahé a nikdo jim nepřispívá na to. Tak musel dopadnout tady tímhle způsobem. No ale o ten strom se brání, on chce narůst a vidíte, tohle je doopravdy, to jsou přírůstky za jeden rok. No a teď přijdou ti arboristé a řeknou, ale teď podívej se, jakou to má vitalitu, jak to roste rychle. No jo, ale co s tím, co s těmi řeznými ranami a co s tou infekcí, která už dávno v tom stromě a v těch větvích je. No, strom nebo reklama? Energie na dosah, ta je samozřejmě E.ON, že jo? Takže E.ON si poručil, aby se ten chudáček stromeček uřízl, protože by na tu jejich reklamu nebylo vidět. Zase to nikoho nezajímá z úředníku, to je jedno. Prostě ten strom byl jenom uříznutý, to není poškozený, to není trestné, na reklamu je vidět, to je důležité. Zas, proč nemůžeme mít někde vícekmenné stromy? Oni tvrdí zase, ti odborníci, jo, já je nechci zhazovat, ale že prostě, když jsou tam ty tři kmeny, čtyři kmeny, pět kmenů, tak když oni sílí, oni na sebe moc tlačí. Já nevím, já taky tloustnu, každý mě tlačí, ale prostě si vemu větší, ale ty stromy prostě tak jsou dané asi geneticky. Takže když chceme mít jednokmenný strom, musíme ty výmladky odřezávat včas, to znamená, já říkám pořád do průměru 5 cm. Samozřejmě, když dám zahradníkovi nůžky, to je podle mě ten nejlepší nástroj, který je, to znamená, to, co je schopný ucvaknout ručně nůžkami, tak do té síly může stříhat, dál ani ně. A největší zkázou pro naši zeleň a pro naše stromy jsou motorové pily, protože můj dědeček, já když jsem přišel na tu naši zahradu, která byla plná obrovských stromů, vysokokmenů, tak ani jeden strom nebyl špatný, ani jeden neměl uříznutou velkou větev, protože on než by tou obloukovou pilou tu větev uřízl a ještě na dvakrát, že, aby nezalomil, že jo? Takže nejdřív ze spodu tam a pak to, tak on řekl, ať ta větev tam je, já to s těma koněma v obědu, nebo to. No pak přišli ty traktory, přišel táta, řekl, stromy tady nebudou, takže pár jich zůstalo, to se jako podařilo zachránit, jsou tam dodnes, ale je to doopravdy o této technice. Ona nám sice zjednodušuje práci, ale na druhou stranu nám velmi škodí. Teď si představte, přijedete do Brna, do luxusního hotelu Internacional. A vy jdete kolem tohoto, jako pro boha, to snad není možné. Já vím, že ty tysy jsou schopný obrůst, ale nestojí tomu hotelu za to je vyhodit a za 10 000 tam udělat výsadbu nových? Jako to, že já nevím, co tím jako sledovali. On opravdu obroste, ale trvá to 3-4 roky, než se to jakoby schová, ale tam chodí hosté a zahraniční hosté, co si o nás myslí, takhle se teda Moraváci a Češi starají o zeleň. No, topolí, opět topolí, no tak jako je tohle to redukční řez? Já si myslím, že to je řez stromu připraveného na úplné kácení. Že to prostě je úplně nesmyslné, to znamená, vůbec nechápu, proč jsou uříznuté ty větve na tom kmeni, byť teda ty ostatní jsou zakrácené, ale je to tak. A takhle třeba ořešák, dovedete si představit tu obrovskou sklizeň těch ořechů, ale já totiž si myslím, že tady mají vinu energetické závody, protože vlastník je povinen, že jo, oklešťovat stromový. A pokud to tak neudělá on, tak to udělají energetici, kteří zase na to, jaké mají příjmy z nás všech, tak nedokáží zaplatit odborníka. A já si myslím, že i pod těmi dráty může ten strom být ořezaný profesionálně. Takhle teda to ořezal někdo. Já samozřejmě nevím, jestli to byl zrovna E.ON, možná E.ON začal, no a pak ten vlastník řekl, no tak když už mě ořezali tady ten vrch, tak já ořežu i ten bok. Kolik ořechů asi sklidím z takového stromu? 5? 6? Tak ho radši vykácíme, ne? I to je. Zmlazování keřů je stejné jako zmlazování stromů. Lísky to snáší velmi dobře,
ale já pořád nechápu jakoby ty výšky, jo? Proč uříznout tu korunu tady, když ty pahýly už obráží hloubě, tak proč to neuříznout níž a zapěstovat doopravdy úplně nový keř? Tohle si myslím, že je relativně jako dobře ořezané, ale je to jakoby nízko, že prostě ten nový keř tam nemá ty ošklivé pahýly, ty tlusté, které některé obrostou, některé neobrostou. Ale já zjišťuji, že takhle se to bere šmahem jako u všech druhů a ne všechny druhy mají tendenci vlastně od kořenů znovu obrážet a hlavně ty obrovské silné větve začnou napadat různé houby a začnou vyhnívat. Takže tady já doporučuji, když by někdo chtěl takhle zmlazovat ty keře, tak nechte vyrůst první rok ty větve všechny, potom vystříhejte teda těch, kolik tam potřebujete, 20, 30, 40, 50 krásných kosterní, zasypte to hromadou substrátu, no a ty větvičky pustí nové kořeny a vlastně ten starý keř v podstatě vyhníje pod tou hromadou a vytvoříme si tam nový. Tady to je opět jako úžasné. Nejenom ty provázky, protože aby tam náhodou nechodili psi, přitom vidíte, jak je to porupané, jo? Že ti psi tam jdou, když jsou tam provázky. Ale tam vzadu už jsem psal dva články. Pokvetou nám v Brně někdy šeříky? No nepokvetou, protože se to ořeže vlastně před kvetením šeříku. A to je ten zadní případ, kdy vlastně před několika lety byl provedený ten radikální řez, teď narostly teda ty nové výhony a znovu byl ořezán. Takže nechápu ten smysl jednak výsadby těch druhů různých, protože přece i ten architekt nebo ten úředník, který to navrhne, že se tam něco bude sázet, by měl říct, dobře, tady musí být keř, který budeme pořád tvarovat do koule. No dobře, tak ho budeme tvarovat do koule, ale v době, kdy teda je to samozřejmě vhodné, a nebo tam nevysázím keř, který vyroste 6 metrů, ale vysázím tam keř a v těch je mraky, které vyrostou metr, metr 20, 2 metry a podobně. No, tady úžasný mirobalán, který začíná být v tom seznamu černém, že jo, jako invazivní rostlina, je to u mateřské školky, ale sami vidíte, že to musel být nádherný vícekmenný exemplář, ale tou obvodovou redukcí některé větve to hold nerozchodily. Které větve? Ty, které byly jakoby níž než ty horní, protože vždycky ten strom má tendenci té terminální dominance, to znamená to, co je nahoře na obvodu, tak tam to roste bujně, to, co je dole, tak to už zakrňuje, to už nemá tu sílu. Proto vždycky ten tvar musí být takový, že se říká, proč živé ploty do nějakého kužele, jehlanu, komolého a podobně. Tady je zajímavě ořezaný ovocný strom a já proti tomuto nic nemám, protože tam je strašně málo ran, byť teda asi těch plodů tam pak moc není, ale nějaké tam budou a hlavně z mého pohledu tohle třeba vypadá hezky. Je to takové bizarní, je to taková bonsai, je to takové Japonsko, jo, takže si myslím, že kdyby aspoň takhle jsme postupovali, tak by to bylo výborné. No, a tady nám najednou někde v té ulici začaly jezdit velká auta. Tím pádem tento nádherný dub musel přijít o tyhle větve. Samozřejmě je to ten případ, co jsem říkal před chvílí, jo? Obvodová koruna ta poroste, ale tady tohle ty větve už nikdy neporostou. A zas mě řeknou mý kolegové, já bych řekl možná oponenti, jo? No však to je dobrý řez, protože když tam zůstane ten čípek, ta větev uschne a ta infekce houbová, než se dostane do toho kmene, tak to trvá třeba 5 let nebo 10 let, nebo ta větev třeba sama upadne. Ta infekce se do toho stromu dostane vždycky, když tam nechám pahýl metrový, 30 cm, takže nejlépe je nedělat řezy žádné, když teda takhle velké, a nebo když je udělat, tak doopravdy ne na větevní kroužek, tam se dostaneme možná. Ale ukážeme si, jak. Tady je výborná věc, která doopravdy mě mrzí, že ji vydávám v Holandsku, v Německu, na různých parkovištích, u hospod, pěstují platany do tvaru deštníku.
ten platán samozřejmě to snese velmi dobře, jako ono i buk snese výborně řez, že jo? Takový plot z buku má například paní Eva Hitnerová, kterou určitě znáte. A když říkám, je paní Ivo, no to je úžasné, tady máte živý plot z buku. A říkám, no jo, pane Forale, ale víte, co je hrozný? Co mi to dá práce, než já dáře všemi ty hnědý listy oberu? Já říkám, ale proč? Teď to je hezké, že právě ty listy hnědé tam zůstanou. A říkám, no jo, že tady je ta třešeň a tam jsou furt ty listy hnědé a mi se to nelíbí, takže já bych tam chtěla něco, co raší rychleji. Samozřejmě. Víte co, to je jenom ten vkus, ale ten plot vypadá úžasně. Takže takhle, ano, takhle řezat. A pravidelně. A v té době, kdy ten strom to potřebuje. Tohle zase nějaký odborník přišel na to, že si spletl Juniperus chinensis, nebo Juniperus fitzeriana s tisem. Takže takhle ořezali ty jalovce plazivé. No a teď se čeká, jestli obrostou. Já jsem psal na to město, jestli si nemyslí, že tyto keře jsou nebezpečné pro děti, protože jsou v této výšce ořezané. Dítě běží, nabodne se na to, vypíchne si oko, rozsrne si ruku a podobně. A oni mi řekli, ale my už jsme někde viděli, že už to začíná obrážet. Prosím vás, to, co to je za argumenty? To si myslím, že by vůbec nemělo existovat. Tady zase velké rány. Vidíte, jak ten strom se snaží doopravdy tím hojivým pletivem, tím kalusem zakrýt, jo, a uzavřít tu ránu. Ten strom, kdyby byl, jak bych to řekl, kdyby byl hloupý, tak by si řekl, no co já, budu dávat nějakou energii, abych tu ránu zavřel. On ji zavírá proto, aby tam nevnikala ta infekce těch hub, těch dřevokazných hub, těch brouků a podobně. Oni samozřejmě už tam jsou, protože on už to nezvládne. Takže nemyslím si, že ty větve musely být uříznuté. Ale jako co naděláme, vidíte, že ta síla té přírody se zachránit je obrovská. Zase řez nějaké větve u lípy, který já vůbec nepochopím. Jednak, jak je vedený a proč je vedený. Ta lípa může mít tu korunu úplně hustou, úplně šíleně. My tam nepotřebujeme pěstovat jako hrušky. Že jo, nám stačí, když teda ta koruna bude krásná. Tady je acer platanoides globosum, který byl udělaný jakoby prosvětlení koruny. Prosím vás, to je geneticky někde najítý, možná čarovějník, nebo prostě něco, co má geneticky danou kulovitou, hustou korunu. Jsem tam nějaká větev uvnitř uschne, no tak se buď vylomí, vyřízne, nebo tohle, ale tady vůbec není nutné dělat tyhle řezy. A kdybyste viděli, jak vypadají ty stromy vlastně u těch řezů, všecko je to trouchnivé, všechno je to napadené hnilovou. Obvodová redukce lípy. Vidíte, že ta lípa to ani nechce rozchodit, tu obvodovou redukci. Jo, ono se jí to nelíbí, ale jako lidi jsou spokojení, protože jim svítí to. Možná, já to budu tak nazývat, hrozně rád jezdím k moři a rád se opaluju, takže rakovinu budu mít, ale sluníčko je nebezpečné, jo? A v těch bytech ti lidé většinou zatahují žaluzie a pouští tam ty klimatizace a podobně, přitom by jim to chránil ten strom a v létě toho světla je dostatek, když je tam to listí a v zimě, když to opadá, tak naopak toho světla je tam nadbytek. Tak já vůbec nechápu, proč tuhle nádhernou bioclonu takhle řeší. No tohle mě naštvalo asi před 14 dny, takže to nejsou staré fotografie, když jsem jel přes Ráječko na Blanensku a teď tam nějaký človíček takhle fidlá ty javory a já zastavím a říkám, prosím vás, můžete mi říct, co to děláte? A on říká, prosvětlují a zmlazují kulovité javory. A já říkám, a zrovna teď, jako když budou následovat asi ty největší mrazy? A on říká, no ano, no tak jako obecně o to požádala. A já říkám, a vy máte na to vzdělání? No to mám. Samozřejmě se mě nedostalo ještě teda odpovědi z radnice, když jsem chtěl vědět, kdo to je, a kolik si vzal peněz za tuto krásnou redukci kulovitých javorů. Takže vidíte, že
já tady vidím možná dvě dobře vedené rány, tady vlastně na té levé straně, jinak všechno ostatní je úplně šílené, jo, minimálně o 3 cm víc dovnitř ke kmeni, protože ten strom má vlastně to kambium a to dělivé pletivo, prostě ono neroste úplně všude, že jo, ono potřebuje mít také svůj prostor. Tady zase vidíte, že to vysvětlování, že ta rána má být kulatého průměru, není vůbec pravdivá. Kdyby tahle rána byla mírně oválná, to znamená šla by kousíček dolů z toho kmene, tak by ta rána se uzavírala i z té spodní části. Jo? Takže není řez jako řez, není rána jako rána. To znamená, někde může být kulatá, nádherná a krásně se to zahojí, někde musí být oválná. Aby jsme věděli, kde zrovna ten strom to hojivé pletivo dělá. Tady vidíte, že všechny rány byly udělané velmi dobře, takže tady ta spodní je zacelená téměř úplně hermeticky, takže tam už by se ta hnilova dostat nemusela. Ta horní větev, nevím, proč byla ještě dodatečně někdy jako řezaná. Já bych ji tam nechala, spíš bych třeba trošku odvětvil ty spodní drobné větve. Nicméně to tak je. Já nevím, kolik toho mám, ale vemem to teda rychleji. Jo, to můžeme. Jo, jestli to takhle můžeme nějak přerušit. Takže opět jsme u nás a je to vlastně na ulici ořechové stromořadí, které bych teda raději viděl, kdyby tam nebylo a kdyby se to nahradilo teda mladými stromy, protože tyhle ořechy doopravdy jsou velmi deprimující. Takže já poprosím další kolegy a potom na závěr... Až budeme mít dost všichni těch paragrafů, tak se k tomu jistě vrátíme. A o těch zážitcích, které máme z té prezentace, je řada na psychologovi, to je myslím správná dramaturgie, pan doktor Hudec České Lípy, který je taktéž dlouholetým předsedou tamní služe, mi řekl něco o svých poznacích z praxe vlastně ekologického aktivisty. To je téměř prosté slovo, ale panu doktorovi to nevadí určitě. Tak hezký podvečer, dámy a pánové, já se omlouvám, já jsem docela trénista, což teda jako, když řekne psycholog, že 40 letou praxí, tak po panu kolegovi asi budu mít těžkou práci, protože já jsem ani nevýpal, když jsem ho poslouchal a uvědomoval jsem si, vybavovali se mě stromy, řezy a teď jsem si říkal, pozdrav pánu. Já bych asi začal téměř anekdotou. Máme u nás ve městě jednu mateřskou školku. Je to školka, která vznikla v místě, kde bývala stará zástavba patrových domků, nesmírně malebná. Bohužel ji zbourali už teda před rokem 89, dnes by to byla docela atrakce. Na té pustině vystavili 4-5 paneláků, mezi nimi byla nějaká navážka suti z těch starých zbouraných domů a na té suti postavili mateřskou školu, pavilonovou. No a protože přece jen se našel někdo asi trošičku osvícený, tak tam v té oplocené mateřské škole vysázeli několik stromů, aby tam byla nějaká zeleň. Stal se zázrak a ona se ujala a rostla. Asi bych měl říci, že tato mateřská škola nese hrdý titul ekologická mateřská škola. A jednoho dne, já jsem trošku ve střetu zájmu, protože jsem ten zlý ekoterorista, ale zároveň předseda výboru pro životní prostředí na městě, takže to trošku jako je ve střetu. Tak jsme se tam šli podívat. Neboť paní ředitelka požádala, abychom se na ty stromy podívali a že by se měli vykácet. Zdůvodnění znělo, děti jsou živé, běhají po zahradě a mohlo by se stát, že by při těch dětských hrách a nezdobnostech mohli třeba nabourat hlavu do toho stromu. A jsem ještě neslyšela. A mohli by se zranit. No, my jsme trošičku si říkali, protože já zase jsem dlouholetý pracovník ve školství, že školský pracovník má určité povinnosti při péči o bezpečnost těch dětí a že by třeba to mohli zařídit bez krácení tím, že by trošku na ty děti dohlídli. A říkali jsme, ale prosím vás pěkně,
Všude okolo vysoké paneláky, do kterých praží slunce. Tady je doslova peklo. Jenom malinká oáza té zeleně, vždyť těm dětem hrozí daleko větší zdravotní nebezpečí, když tady budou v tom slunečním úpalu bez stromu, že prostě dostanou nějaký úžek nebo úpal. Paní ředitelka byla ovšem velmi pohotová a řekla nám, to nedělá žádný problém, až ty stromy vykácíme, nakoupíme slunečníky. Člověk nevěřil, že jste si to nevymyslel. Přísám. No, my se účastníme ročně hodně desítek zpráv řízení o zelení. Já bych řekl o rady kolem stovky to bude. A stromů se to týká daleko více, protože v některých případech se jedná o jeden strom, ale v řadě případů i těch stromů je teda více. Musím říci, že docela hodně uplatňuji při posuzování nebo vyjadřování se k těm žádostem o kácení profesi psychologa, protože takových zástupných důvodů, které ukazují na problémy, které mají lidi sami ze sebou a které si prolinkují do měška, je neurekom. Velmi častý důvod nebo žádost o kácení. Strom ohrožuje zdraví, bezpečnost a majetek lidí. Tečka. Žádné vyjádření odborné, jestli ten strom je nějak poškozený, něco mu chybí, ohrožuje už samou svou existenci. Samozřejmě psycholog si to dokáže vysvětlit. Ten člověk, každý z nás nazbírá ve svém životě stresy, úzkosti a pokud si neuvědomí, že prostě nějak souvisí s jeho životem, snaží se zjistit tu příčinu té úzkosti někde ve vnějším. A toho člověka zkrátka napadne, že když tady ten strom, co má u baráku, se pokácí, tak jeho úzkosti budou pryč. Malér je, a to se stává na sídlištích, když těch stromů před tím panelovým domem je více. Pak to vlastně znamená, že když dosáhnou úspěchu, orgán ochrany přírody povolí skácení z toho stromu, že z pravidla za rok nebo za dva přijde žádost o skácení dalšího stromu. A tak to pokračuje, dokud vůbec nějaký strom před tím panelákem existuje. No, zmíním, asi to tady budou znamenat i ostatní, chalupovou vyhlášku, takzvanou, já si už nepamatuji číslo, ale byla hrozná. 189/2013, já jsem hovořila. Děkuji pěkně. Tak ta teda zahrady i České Lípě docela vyprázdnila. Jinak teda my jsme zjistili, že argumentovat ekologickými důvody, stromy vám tady dělají kyslík, v horkém létě roku 2015 poskytují stín. To je marný, na to nikdo neslyší. I když z praktického hlediska ty lidi fungují. Já jsem se dopustil takového, řekněme, žertíku. V tom největším vedru nás je taková benzínová pumpa, betonová plocha, plus dál je supermarket Penny. A mezi nimi taková ulice, kde parkují kamionáci. A já jdu okolo v tom největším vedru a mezi těma betonovýma plochama bylo asi 5 jablů a mám pocit, že to byly kleny. Mladých ještě stromků, který tam vysázeli ti pumpaři, když stavili tu pumpu. Měli jste vidět, jak ty kamionáci s těma se cpali pod ty stromy. No tak jsem to vyfotil a napsal tomu pár řádek a poslal do krajského tisku. Ty důvody, které jsou často uváděny. Náletová dřevina, já teda nejsem právník, asi mě opravíte, ale já mám pocit, že 114 vůbec takový pojem neznám. Ano, máte pravdu. Jo? Já to vždycky do těch řízení píšu, že tedy zákon poskytuje ve své paragrafu, sedmička, že jo? Svou ochranu jakékoliv dřevině bez ohledu na to, jestli byla uměle zasazena nebo vyrostla přirozeně. Někdy to jde do naprostých absurdností. Stalo se, že jako důvod pokácení třešně, která měla prstní výšce v obvodu
přes 200 cm byl jako důvod napsáno, že jde o náletovou dřevinu. Plodící třešeň, která každý rok měla spoustu třešní, ale které bez užitku padaly, protože v supermarketu jsou lepší. Jeden z důvodů. Velmi populární je, že si společenství vlastníků panelového domu nechalo udělat novou fasádu, zateplení a že teď strom jim do té fasády zasahuje a pokud je mimořádně silný vítr, že tu fasádu jako otírá. Dobře. Ale ono se stalo také, že podobný argument byl uveden u původního panelového domu, kde povrch toho panelu byl tvořen, kačírek se tomu říká, že jo, těmi drobnými oblásky, tak to už jsem teda nevydržel a napsal jsem tam, že se bojím spíš, že se poškodí ty větve toho stromu, až se budou ten kačírek otírat. Co je další věc? Padá listí do oka. Tam většinou píšu, že lze v obi zakoupit plastovou mřížku, která když se umístí do oka, ono to teda bývá spíš listí, než je hličí, že je za pár korun pomoženo a není nutno kácet hodnotný strom, který má cenu. Já vím, že neexistuje teda oficiální ceník, ale když se podíváte do vaší marky, myslím, že se to bude ta publikace péče o dřeviny volně rostoucí, nebo jsou takový pocit, můj díl na ČSOP vašim to vydali. Strašně pěkně udělaný a mají tam i teda zkusnej ceník a opravdu některé těch stromů to jsou docela pálky. A tady se dostávám k tomu, že se vlastně dá docela dobře argumentovat ekonomickými důvody. Já zase si dovolím za partizánsky zajít do hájemství, které mi není vlastní, to je do práva. A našel jsem si, že občanský zákoník v paragrafu 51 a 53 ukládá všem vlastníkům pečovat o svůj majetek s péčí řádného hospodáře. Když, a to je taky pěkná schizofrenie, město Česká Lípa požádá městský úřad Česká Lípa o pokácení nějakého stromu z důvodů nějakých, a pokud ty důvody nejsou moc přesvědčivý, představte si, že se objevují důvody, že strom na městském pozemku omezuje práva vlastníků sousedního soukromého majitele. Ale není tam napsáno, jak jednou to byla bříza, která byla od domku toho vedlejšího soukromého majitele vzdálena asi 20 metrů, tak mohlo to být padání listí, mohlo to být třeba, já nevím, stínění nebo co. Jenomže ten soukromý vlastník měl své stromy daleko blíže. Tak to už člověk nechává. Tak jsme si řekli, že použijeme tenhle ten paragraf a napsali jsme, že tedy jistě soukromý majitel má jakási majetková práva, ale že je má i město jako vlastník. A že kdyby bez řádného důvodu ty stromy nechalo skácet, tak by vlastně nepostupovalo s péčí řádného hospodáře, neboť by poškodilo svůj majetek jistě nemalé hodnoty. A tam většinou napíšeme, že oni to mají ty vašimáci spočítaný podle druhu stromu, jak ten strom vypadá, velikost stáří, že teda ta škoda by činila asi tolik a tolik. A je zajímavý, že na to odboru životního prostředí, který bývá někdy docela vstřícný těm žadatelům, tak ty ekonomické důvody docela zabírají. Takže to je vlastně taková spíš jako praktická poznámka. Stínění, to je strašně, jste to tady asi uvedl, já, protože ono je jako obtížně argumentovat, že to stínění je docela záminka, když to člověk nedokumentuje, no tak já si většinou fotím. Tak se mi taky stalo, že tam bylo uvedeno u paneláku s 8 podlažími, před kterými byl smrk, mimochodem jeden z důvodů ke kácení. Smrky nepatří do města. Nevím.
A že teda ten smrk stíní, tak já jsem si vyfotografoval ten strom s tou fasádou, ono to bylo něco, vypadalo to trošku jako smrk balkánský, hrozně taková štíhlá forma. A v podstatě ten stín na té osluněné fasádě, to byl měl šířku, já nevím, metru snad, a navíc jeho takzvaný bloudivý stín, to znamená, která i vlastně vyhledne putuje a nikdy vlastně na tom jednom místě nezůstává dlouho. A už se někdy naštvuju a napíšu tam, že tedy stínění by bylo potřeba prokázat nějakým odborným posudkem. Oni to hygienici znají, já moc ne, jak má být to osvětlení, co už je prostě moc, když ten strom stíní. Ale je strašně zajímavý, že v takovém případě zpravidla to stáhnou. Protože by museli se namáhat, museli by někde zjištit, kdo by jim to změřil, že by to taky něco stálo. A sousedský spory. Spousta stromů doplácí na sousedský spory. Soused se naštve, ořešák, krásný ořešák, který bohužel rostl prostě metr dva od hranice sousedního pozemku a sousedovi, že padalo listí. Tak prostě důvodu, aby sousedem se nemuseli dohadovat, tak pomoci ořešák. Šel k zemi. No. A ani nepotřeboval zřejmě povolení ke kácení jako ovocná dřevina v zahradě, že? Asi, i když měl nad 80 cm. No, to měl. Takže ani byste jako spolec do toho víceméně účastní řízení mluvili. Další, a to je prosím pěkně nakonec ani nikoliv argument žadatele o kácení, ale bylo to jak v odůvodnění orgán ochrany přírody. Strom již splnil na stanovišti svou funkci a jeho tady já bych mohla ze svého archivu, co mám v hlavě i v papírech, citovat takové perly, jak z žádostí žadatelů, tak z odůvodnění orgánů, že zatím pan doktor je to ještě. Strom bříza způsobuje zamokření pozemku. Vyprávěl mě kolega, taky stužář, na rozdíl ode mě dendrolog, no právě, že se na něj obrátil známej zahrádka, mimochodem v jaksi záplavový zóně Ploučnice, řeka tam zaplavuje poměrně často, že tam má mokro a že ta bříza mu to tam asi zamoušuje a mu říkal, nekácej ten strom, nebudeš tam už vůbec, nedbám, tam má kaluži. Čili ono je v tom tolik víte, iracionálního v těch záležitostech kolem kácení. Lidi si tam řeší spoustu věcí, aby nemuseli řešit něco, co by je třeba stálo daleko více, ale opakuju, jak si opravdu se vyplatí nebo bývá úspěšně argumentovat za prvé ekonomickými důvody, protože oni zase ty města tohle se trošičku bojí, protože přes tu ekonomiku se docela jako teď jde, že by způsobili škodu, jak si. A druhá věc je, u těch lidí, kteří uvádějí nějaké důvody, které se nedají na první pohled posoudit bez nějakého znaleckého posudku, tak ho prostě vyžadovat tvrdě. A když ten orgán ochrany přírody nevyhoví, tak se prostě odvolat. Stává se to, že pak ten další věc, to je taková finta, že se požádá o pokácení jednoho stromu a pak zmizí všechny na stanovišti. Konkrétní příklad si pamatuju, taková smíšená zóna, především průmyslová, ale jsou tam i teda místa, kde lidi bydlí. To znamená, že ta zátěž je strašně velká a každá zeleň tam má jako mnohonásobně větší cenu než třeba někde jinde, kde to životní prostředí není, takovou zátěž nemá. No a přišla žádost firmy, a i radši nebudu říkat, aby je nežalovali, kdyby náhodou někde slyšeli,
že tam mají na hranici pozemku stromy asi čtyři, já mám pocit, že to dokonce byly nějaká náhradní výsadba, byly to, myslím, taky čtyři pěkný kleny mladík, já to jsem odhadoval, že jim mohlo být tak 10 let, ať. A že prý sousedovi stínějí ovocnou zahradu, no a že teda by jeden nebo dva pokáceli, a protože mezi těma stromy byl doslova svinčí, oni měli tam smetiště nebo to, že by rádi upravili ten pozemek, a teď budu citovat, aby to k něčemu vypadalo. Já jsem tam teda šel, protože ten jeden strom nebo tak byl teda povolený, za pár měsíců strom tam nebyl ani jediný, jedině to smetiště tam zůstalo. Což je velice častý, že další věc náhradní výsadby. Já jsem, tam byla docela taková paní, která se dala spolupracovat na odloženou prostředí, tak nám posílala lidi, kteří měli odloženou náhradní výsadbu a nesplnili. A žádnou silou moci je nikdo nedonutil, nebo snad nechtěl donutit. Takže to je takových pár poznatků, ale abych teda nekončil tak úplně pesimisticky, že možná člověk má pocit, že dělá sisyfovskou práci a že to nemá žádný ohlas, tak dva takový příklady. Jeden neskončil dobře, ale bylo vidět, že se trošičku jakoby pochlapila občanská společnost, což u nás na severu, v bývalých Sudetech, kde je spousta lidí přistěhovaných, necítí se tam od doma, tak moc ten vztah k tomu kraji, k tomu, co mají třeba mezi těmi domy, tak není. A stalo se mně toto, že mě zaklepali na takový pán, okay. A že teda vědí, že nějak kolem té zeleně se pohybuju a že by potřebovali poradit. Dostaneme si tím ještě vlastně k jednomu docela zároveňu problému. Že šlo o příměstskou obec, to je dneska velká moda, ty příměstské obce z ní dělat satelity. A samozřejmě ti, kdo na to mají a můžou si tam teda koupit pozemek a mají taky na to, aby denně pendlovali mezi tou příměstskou obcí a zaměstnáním a školama a kroužkama dětí a nákupem a tak dále. A, takže se tam koupil pozemek nějaký místní papaláš, policejní bakuňář a taky sportovní bakuňář. A že teda ten pozemek, že je na něm les a že on ho chce vykácet. A že se přišel poradit, že teda celá ta, představte si ty lidi, přestože tam taky trošku náplava se dali dohromady a sepsali petici, že prostě ten les je pěkný, byl to prostě pěkně dubovej les, některý ty stromy jsem ohradoval 60, no pravděpodobně po válce. Proč to říkám? Protože malér byl v tom, že ten les byl vedený jako ostatní pozemky. Zřejmě zarostl po válce a to byla jeho tragédie, protože to znamená, že ani na ní neplatil svůj zákon, ani povinnost to tam dosázet. No, takže bojovali jsme, odvolali jsme se, ale nakonec jsme prohráli, ten člověk to vykácel úplně na holoseč. A já jsem mu říkal, my jsme ještě zkoušeli jednat s městem, my jsme říkali, prosím vás, když teda chcete stavit, no tak pozemku vám, nechcete to vyměnit s pozemkem, kde nejsou stromy? A on řekl, ne, já chci bydlet u lesa. Místo lesa. No ale tak, takže to nedopadlo, tenhle ten pán se za mnou přišel, řekl mi, no, mě jako teroristi, já vás moc nemusím, ale teď jako, tak se potom stal českolipským místostarostou a musím říct, že tahle ta zkušenost, kde ta ho docela poučila a že pokud byl ve funkci, tak to tu zeleň docela měl starost, takže to byl můj spojenec, ačkoliv já zelený a on to kvůle nevěd. No.
Tak a pak je úplně nejnovější zkušenost čerstva, že teda se tu a tam lidi zajímali, volal mě pán, já jsem jim nevěděl, a pak jsem zjistil, že to tady bývalejší hasičů, ty taky strobu moc, jako, ale volal mě, že teda oni mají taky společenství vlastníků, takový malý baráček, zrovna v té průmyslové Dubici, a kolem je parčík, jednou tam něco káceli a psali mě, že je přehuštěný, tak jsem si šel ty stromy spočítat, byly tam 15. No a teď teda kolem toho jednoho jsem měl vést nějaký výkop, nevím, pro nějaký sítě, a ten pán mě řekl, že mají strašný strach, že ty řemeslníci, že to budou tak, že prostě zasáhnou ty kořenové zóny a že prostě ten strom poškodí a že teda, a že by nechtěli, že by rádi, aby se to nějak zachránilo. A jestli bych jim nějak pomohl. A já jsem si vzpomněl, že existuje výborná průmyslová norma, přeložená chemická, taky si na jméno nespomenu, jenom ta zhruba název, že se jmenuje část toho názvu je péče o dřeviny při stavebních pracích. Máme taky takové. No, přeloženo v Němčině. To je německá. Jo. Deutsche Industrie Normen. Ano. Perfektně udělaná. Je to tak, kolegové odborníci, než by pan doktorovi nevěděla, je ta naše norma o ochraně vegetace při stavebních činnostech jako původně německá? Ne, já se ptám, protože to nevím, dámhle kolegové z ministerstva to jistě vědí. Tak to hodně toho nevím, ale mám, že tak aktivně dosahují. Tohle je na betonu. Protože když slyším něco za ta dlouhá léta, co se tomu věnuju, nevím, tak se hned zeptám. No. Ano, je to tak. Ano, no. Dobře, věřím tomu. Takže tahle ta norma je udělána velice krásně. Ona teda, pokud to vůbec zle, tak by se vůbec žádný výkopový práce v kořenový zóně dělat neměly. Ale píšou, když už k tomu dojde, tak je přesně popsáno, jak co, jak zakracovat, který a co s tím. Já jsem mu to teda naskenoval, poslal jsem mu to mailem, no a říkal jsem si, uvidíme, oni ty asi na to moc dát nebudu. Ale byl jsem příjemně překvapený, protože je to asi týden 14 dní, jsem dostal od něj mail novej a psal, že teda šel s tou normou za paní vedoucí stavebního úřadu, která to nějak měla na starosti, a že se nakonec dohodli, že ten výkop prostě posunul. A šlo to. Takže, aby byl nějaký něco příjemného nakonec, není těch úspěchů mnoho, ale uvidíme. Třeba se to časem zvrší. Děkuju za pozornost. Děkuji panu doktorovi, já si můžu navázat s tím, že ta participace spolků je vlastně jednou z možností, jak do té státní správy se vloumit, lidově řečeno. Možná bych ještě k tomu doplnil ten právní rámec, většina ho jistě zná, ale ne možná všichni. Pořád nám platí ten paragraf 70 zákona o ochraně přírody a krajiny, který vlastně už od roku 92 umožňuje účast veřejnosti, pokud tedy se aspoň tři lidé spojí a založí spolek, zvýšší terminologie občanské sdružení, jak mohou se přihlásit, požádat o informace o zahajovaných řízení a pak se do těch řízení tedy přihlašovat a být účastníkem toho řízení. Takže to přes různé pokusy minulosti zejména. A to je to nejefektivnější, co mohou občané udělat. Daleko nejvíc. To se nepodařilo Klausovi a dalším, že ho zrušit, takže to tam zůstalo do dneš, tak to neznamená, že si nebudou další pokoušet, ale je to tam. Poněkud komplikovanější je otázka, jak vlastně může samospráva samotná do toho vstupovat. A zase úplně stručně, tady vlastně víme, že dřív se diskutovalo, jaký model státní správy versus samosprávy zvolit a zvolil se ten smíšený model, který vlastně koncentruje jak samosprávu, tak státní správu v rukou týž vlastně, řekněme v týž budovách. V podstatě, jak si řeknou, jdu na úřad, starší si řeknou, někteří jdou na Národní výbor a neuvědomují si, že tam je prostě úředník, který rozhoduje o státní správě, o záležitostech státu a nějaký jiný, nebo pokud je to ještě horší situace, tak ten týž, tedy úředník, který je tam za tu samosprávu, vlastně za něj, jo? Protože co je to samospráva? Samospráva je vlastně nějaké územní společenství občanů z ústavy.
No a teď co s tím? Jak teda ta samospráva na svém území může těm úředníkům do toho mluvit, pokud tady vůbec tam nějací jsou, že? Případ malých obcí je takový, že je tam jeden starosta, často třeba neuvolněný a pak tady příliš možností nemá. No? V praxi je to, když by to tak být nemělo, takže on si sám vlastně požádá za obec o to kácení a sám si tedy rozhodne. Že? Tak to je přesně kam to dospělo, ten smíšený model. Aby my teda vysvětlujeme, že by to tak být nemělo, jsou tady nálezy nejvyššího správního soudu ve věci té systémové podjatosti takzvané, ale v praxi to takhle funguje. Dávno jsem měl nějaký seminář v Budějovicích a tam se hrozně divili a byli tam, abych nemenoval, i tedy úřednice těch trojkových obcí, těch vlastně jako malých okresů a hrozně se divili, že je na tom něco divného, jo? Že týž úředník rozhoduje a týž úředník přitom zastupuje samosprávu v tom řízení. Jo? A teď co teda s tím, tak my se snažíme být v táboře už od dob Žižky a Adamitů a tak, takže po té, co jsme tam udělali nějaké vlastně první referendum o něčem jiném, než je rozdělování, slučování obcí, které se týkalo silnice přes Botanickou zahradu a pobřezích Jordánu, čemu jsme tady zabránili, tak jsme si mysleli, že toho co ovlivníme tedy z pozice zastupitelů, ale je možná pan doktor dá zapravdu, že ono to jde tak na stejno asi, jestli je člověk tím ekoteroristou zastupitelstvu nebo občanském sdružení, takže jsme toho zase až tolik neovlivnili, jak jsme si mysleli, ale přece jenom se snažíme nějaké novátorské přístupy realizovat. Takže já se k ním dostanu. A nejdřív si řekneme ten právní rámec. Jo. Takže tady je problém, že sice 114. zákon o ochraně přírody, stejně jako třeba stavební zákon, říká, že ta obec je účastník, v zásadě je účastníkem řízení, tedy pokud ta záležitost se týká jejího obvodu. Jo. Ale tady je problém, že ty nejmenší obecní úřady rozhodují právě o tom kácení dřevin. To je nejfrekventovanější agendě. No a tím, že ty úřady rozhodují, tak ta obec vlastně není plnoprávným účastníkem toho řízení, pokud není vlastníkem té dřeviny, pak samozřejmě jo, když je vlastníkem, ale pokud není, tak by bylo právě účastníkem řízení. Jsou tady nějaké výjimky, ona asi ta prezentace bude jako na webu, že určitě nějaká, to tady asi nebudu číst, asi když tak jde dohledat, případně i v té knížce teda, ale i v té prezentaci na webu. A jsou tady výjimky, ale v zásadě jako velká většina případů kácení dřeviny tak postavena na tom, že ta obec prostě není účastníkem toho řízení, přestože se to primárně týká obce. Protože ta obec, jak říkám, jsou vlastně ti občany. Že? Takže tady je trošku lepší situace, akorát těch řízení o pozastavení, omezení nebo zakázání zákazu kácení z toho důvodu, že tam rozhoduje jiný než ten prvostupňový, ten nejnižší, ten první stupen obecních úřadů, takže tam jaksi tedy v okamžiku, kdy rozhoduje ten bývalý okresní úřad, řekněme, úřad s rozšířenou působností, tak ta obec, není-li tedy sídlem toho úřadu trojkového, tak účastníkem je, čili ta vesnice, jako je třeba účastníkem řízení, které vede ten městský úřad toho bývalého okresního města. Jo. Ale pořád se nedostáváme do těch hlavních řízení do povolení kácení. Jo. Takže jsme bádali, co s tím, protože tak jako občas nám tam vždycky nějaký strom zmizel a ani jsme se to nedozvěděli, ani z pozice třeba zastupitelů nebo členů rady a podobně, takže a to lidem nevysvětlíte navíc, to je druhá věc, jo, že nejen pro své svědomí, ale i z hlediska veřejnosti vysvětlovat tento model státní správy versus samosprávy téměř nemožné, takže občané právně očekávají, že když už tam ty zelení jsou v tom zastupitelstvu, by měli bránit tomu kácení. Jo. A to se prostě nedařilo, no, ale je v tom z té 114 naštěstí, jak doktor Močoch, který to psal, jako jeden z hlavních do tu 114, tak říká, že tam dal několik těch paragrafů, které jsou tam někdy schovaný a nejhorším je lze někde objevit a pracovat s nimi, tak jeden z nich je ten paragraf 71 odstavec 2, který má takovou trošku zastaralou terminologii, ale říká, že ty úředníci, kteří dělají státní správu, jsou povinni spolupracovat s obcemi, předkládat jim podklady a informace. Takže ten úřad, který rozhoduje za stát o tom kácení, je povinen spolupracovat se svojí obcí, řekněme. No. No a po různých konzultacích právě s paní doktorkou Jelínkou a podobně, kdy úředníci původně, já jsem tady slyšel zprostředkovaně, tak říkali, že je to snad jako trestný čin, co chceme a podobně, no tak se podařilo jako vymyslet takovou, jako řekněme, metodiku, kterou jsme trošku obšlehli, popravdě řečeno, ze sousedního Hlevska, která tohleto umožňuje a přes jako odpor takových těch technokratičtějších, řekněme, politiků, ta
obec, zastoupená tedy jako komisí životního prostředí a jednak radou města do těch řízení přece jenom podává nějaká vyjádření. Ale bacha, tady je třeba říct, že to nejsou to vyjádření účastníka řízení, protože pořád tím účastníkem ta obec není. Ona je prostě nějakým subjektem, který tam může něco napsat. Je to podklad, je to v tom správním spisu, ale není to, nemá to prostě, řekněme, stejnou sílu, jako když by to byl účastník řízení, který se pak může odvolávat a tak dále. No, tady to asi v rámci rychlosti vyhlášky městské, ty mají spíš roli pro ochranu zeleně, nějaký záhonů a podobně, tak to asi vypustím, aby ještě zbylo na diskuzi, ale řeknu tady jinou věc, a to je ta praxe teda přímo tamborská, protože tam právě byly spory trošku s úředníky, jak to pojmout, tak i za pomoci tamního tajemníka, který je právě skoro okolností členem rady v tom Milevsku, kde už to nějakým způsobem fungovalo, byť ne tak formalizovaně, tak jsme vymysleli takovou jako metodiku nebo taková kuchařka, to bylo nazváno tedy pracovníky úřadu, kdy tedy jsou jasná pravidla i pro úředníky, jak mají postupovat. Takže řekněme si, roste nějaký strom na pozemku, který tedy v tomhle případě je městským pozemkem. To je třeba říct, je městským pozemkem. To znamená, když roste na určitém typu pozemku, spadá to podle organizačního řádu pod správy majetku, když na jiném typu pozemku se pod jiným odbor, to je jedno. Ale každopádně ten příslušný odbor, který má ten strom jako na starosti, má ho v gesci, tak zpracuje návrh, kde specifikuje věci, které tam mám pod těmi odrážkami, a ten návrh dá, a to je ta novota, dá Komisi životního prostředí. Má tím nás dlouhý název, Komise životního prostředí, místní agendy 21 zdravého města. A ta komise tady buď se sejde, ideální by bylo, aby tam chodila, ale to někteří lidé jsou v té komisi tak jako třeba pasivnější, řekněme, takže nějaký aktivní člověk tam ideálně dojde, on ten úředník jim to je většinou nafotí, takže buď ústně, anebo v nejhorším je tady volám elektronicky, se nějakým způsobem domluví, co si o tom kácení v tom konkrétním místě myslí. Předsedkyně komise v tomhle případě nechá tady ten návrh posoudit těmi členy komise a navrhne radě města, napíše tam nějaké stanovisko, jestli ta komise doporučuje to kácení nebo nedoporučuje. To nám chodí jako radním, jako členům rady písemně. Zároveň je to vlastně příloha, toto vyjádření předsedkyně komise je příloha nějakého materiálu oficiálního, který předkládá klasický odbor životního prostředí, někdy tedy odbor správy majetku. A následuje to, kdy opravdu rada města, nikoliv nějaký úředník anonymní pro veřejnost, ale rada města tedy buď schválí podání žádosti, to kácení nebo ho zamítne. Takže samozřejmě ta rada nemůže rozhodovat, to je třeba si říct, tak ty volené orgány nemůžou jako rozhodovat definitivně, ale oni v té první fázi, jako řekněme, přefiltrujeme v té radě ty žádosti a jenom ty, kde opravdu je i vůle jako té veřejnosti, řekněme, kterou si můžeme zjistit, aby vůbec byla podána žádost o to kácení, tak teprve ty návrhy tedy jdou za těmi úředníky, kteří posledku tedy rozhodnou. Takže pak tady klasicky probíhá správní řízení, tam už tedy to zastupuje nějaký úředník. Teoreticky by to mohl zastupovat i člen rady, třeba pověřený a podobně, ale to není při tom množství příliš reálné. No a dokonce i ta směrnice myslí na případ, kdy tedy žadatelem je základní škola nebo mateřská škola, která teda má, to jsou příspěvkovky do většinou, tak to má zvláštní subjektivitu, tak to nebudu zabíhat do detailu. No ale tohle celé byl teda příběh ten, kdy ten strom roste na obecně majetku. No. V momentě, kdy to roste na majetku cizího vlastníka, tak se dostáváme k počátku toho mého antré, to znamená, tam ta obec není prostě tím účastníkem řízení, který ani nežádá o dokácení logicky, žádá obvykle ten vlastník, takže tady prostě jsme v tom modelu, který jsem říkal u té předchozí prezentace, obec může dát nějaké vyjádření, to samozřejmě může, ale úředník, když to řeknu zjednodušeně, se jim tady řídit zrovna nemusí. Je to podklad rozhodnutí, je to ve spisu, ale obec pak nemůže podávat odvolání a podobně. Jitka možná, když by byla diskuze na tohle téma, neříkám svůj jiná téma, tak se k tomu jistě vyjádří, že tenhle názor je třeba prostě tady probojovávat, že někteří účastníci seminářů se tomu diví, ale
když pak se dozvěděli, že doktorka Jirinková to takhle vidí, tak tady nakonec jsme nějak zmohli a ten tambor tedy je možná asi jedním teda z prvních, který na to má takovou to jako konkrétní podrobnou směrnici. Jo. Ale říkám, není to jako první případ města, kde by to probíhalo reálně. A teď vidím, já samozřejmě teď se dostaneme k té diskuzní části, tak já nechci příliš jako expandovat časově, ale jestli máte něco k tomuhle konkrétně, tak už máme. Tak to já jsem od roku 98 odpovědnout v roce 13 městský části. Chodí to u nás tak, že já jsem způsobil pro životní prostředí a dával to na rozhodu, takže teda vždycky se schválila nebo nechala kvalitou, se doporučil ten odbor jako. Ale jako u nás se tam poměrně kácí málo, spíš jsou jiné věci. Takže trochu šířit. Před 30 lety vyšla slavná kniha Josefa Valka Chybí pro dvě nohy a nechrát nám kromě škodí. Co jsme tady slyšeli, tak on se nezměl prakticky nic. Uvedu jen příklad. Lech popisuje, bylo zakázáno tehdejší vyhláškou pokáte strom, tak mu řezal všechny větve, když strom obrážel na lek kyselným ke kořenům a tam uhynul jako. To je magnet čerstvý příklad o dva panáky vedle, nedaleko obchodního centra, rostla před jiným před panákem Borovice. Asi před 5 měsíci někdo uřezl horní půlku. Vedoucí odboru životního prostředí, která s chvilkostí bydlí vedle, tak jsem se jí ptal, co to říkal, a říká, dokonce jsem mi podělil i zjistit, kdo to udělal, jenže nikdo to dal písemně, tak nemůžu dělat nic. Jo, to je taková jedna malá drobnost, ale možná trošku, tady vám přečtu jednu básničku, která tady to jsem dal před 10 lety, jo, takže není to úplně čerstvý, ale by jsem to taky nezměl nic. Zaviděl kopí strom Josefu Valkovi. Uměl si krásně vyprávět a psát o vandalství na přírodě, jak se mnohým mohlo jenom zdát, přes hory a doly příběhy pro dvě nohy, které k nám stromy škodí, vymyslí, co se hodí, pro nám předně překáží, i když nám nic neschází. Na to, když stojí v cestě, investici pěkné, strom nám stíní, schazuje listí, občas i větev, může sletět na hlavu. Okolí opouští oslavu, může nastat velké hoře, nedej pane Bože, kromě mrcha staj stínící, může padnout na dům či dálnici, porazíme ho proto preventivně. Čeká ho řeka letve, ořejeme mu větve, zalijeme kyselinou, soumrak nad krajinou, sepsal si toho dost, mistře Josefe Velku. Však jeden dopravní expert vyzrál na tvou knihu v celku. Na odborné poradě přišel na divnou věc. Prý když auto řídí okles, žene se stovkou po rozbité okrese, křičí před mou jízdou všichni třeste se, nezvládne zatáčku, vyletí z cesty, rozbije se o strom, čerpe život, vem si, přerazí strom, rozbije auto, zabije sebe, svědkem hvězdnaté nebe, policajt se na místě pokřižuje, dříve než případ vyšetřuje, pravidel řízení porušil řidič kde co, dopravní expert tvrdí přesto, může za to rozbitá cesta, pana kromu není okolecká vesta, hlavně za to může strom. Kdyby tam nestal, nenastal by náraz, neměl by řidič skon. Teď tady měl být pan doktor psycholog a ten to měl komentovat. To jsem měl první dopas, pane. Já tady jednu poznámku k tomu stromu, no tak oni ty stromy na to, že tady řidičům se dost doplácej teda, protože mnoha krásná stromové jdou, nechci říkat kam, ale pak teďka z druhé stránky. Tady, jak jste nám prezentoval ten postup, jak podávat povolení k vykácení stromů, tak ty okolice v pozemek tam stavěli vůbec. Bohužel to obvykle vyžaduje, pokud tam nějaký stromě, který tam zbyl předtím a já ho chci vykácet. A jak dlouho trvá ta procedura, když se vyřídí ať již kladně nebo záporně, protože v případě, že ten strom zůstane, tak to stavět nemůžu, nebo musí být úplně jiný projekt, což jako není zadarmo a všechno vyžaduje peníze, čili jak dlouho ta procedura trvá. To je velmi individuální. Když je v řízení o povolení kácení šikovný spolek, tak a nemusí to být důvodu výstavby, třeba jenom ale z důvodu teda nějakého tvrzeného špatného zdravotního stavu,
tak to může trvat několik let. Samozřejmě to říkám, jako jednak je to pravda, jednak to říkám s určitou nadsázku a z pozice přítele stromů, takže spolek té mé sestry, co tady není, tak v ulici, kde jsme obě vyrostli, tak to opravdu protahujeme velmi zdatně na roky. Z našeho úhlu pohledu je to samozřejmě zdatně. Chápu, že se asi ptáte, a to je taky legitimní samozřejmě pohled. Tak z opačné strany. Tak v tom případě, když školím úředníky, tak jim říkám, že mají tedy jaksi využívat všech možností, které jim správní řád dává. A to znamená, že například samozřejmě nemusí vyhovět, tady pan doktor zmiňoval návrh spolku jako účastníka řízení na pořízení znaleckého posudku. No tak tady třeba v Praze to musí být sofistikovanější, protože když by spolek jenom navrhoval znalecký posudek a sám by si ho vlastně za vlastní prostředky nepořídil a nenavrhl jej jako důkaz do toho řízení, no tak úřad, zvaný orgán ochrany přírody, může říct, že tomu návrhu na to, aby sám úřad zadal znalecký posudek, nevyhovuje, protože, a teď když to dobře odůvodní, že jeho vlastní odborné znalosti stačí na vyhodnocení toho funkčního estetického významu, tak by mohl. Čili samozřejmě žadatel jako účastník řízení má práva daná správním řádem, orgán správní, který to řízení vede, má samozřejmě také možnosti, jak třeba z té druhé strany to mohou být až obstruktivní návrhy spolku jako účastníků řízení, jak jim čelit právě odůvodněním, že já nevím, není potřeba pořízení těch a těch podkladů dál. To je taky pravda samozřejmě, že lze namítat podjatost těch úředních osob, včetně nakonec i těch nejvyšších představitelů, takže tajemníka starosty na odvolacím orgánu, potom třeba ředitele krajského úřadu, hejtmana. A zase to má jenom dočasný odkladný význam, protože když to ti úředníci znají, no tak rozhodnou usnesením, a že není vyloučen dotyčný a odvolání proti usnesení nemá odkladný účinek. Takže je to velmi individuální, jak dlouho trvá do pravomocného skončení řízení o povolení kácení. Ale já bych si ještě dovolila říct jednu věc, která s tím souvisí a teď mě napadla s těmi délkami. Když jsem si vzpomněla tedy na náš spolek, co jsme bránili žádosti o povolení kácení ve stromořadí v naší ulici, tak tam to teda po několika letech dospělo do pravomocného povolení kácení části stromu. My jsme podali správní žalobu v lednu 2012, které nebyl přiznán odkladný účinek. A teď v srpnu 2016, to znamená za 4 roky a 7 měsíců, Městský soud v Praze zrušil to povolení ke kácení jako nezákonné na úplně první právě procesní námitce, že nebylo rozhodnuto o námitce podjatosti. To říkám, já vím, že jste se ptala na něco jiného, ale tady jako doklad určité absurdity, že v takovýchto případech by se teda odkladné účinky těm žalobám přiznávat měly, což se zatím většinou je nepřiznávají. Tak tady samozřejmě, když nebyl přiznán odkladný účinek žalobě v lednu 2012, tak někdy na konci doby vegetačního klidu, ano, bylo to tuším 24. března, jeden z nejhorších dnů pro mě, pan Jim mi jistě rozumí, když líčil dvě ze své obce, bylo pokáceno. No a teď teda víc než 4,5 roku na to, bylo zrušeno na, říkám, prvním našem banálním celkem procesním argumentu to povolení ke kácení jako nezákonné. Co si teď na to vezmeme, ty stromy samozřejmě nikdo nevzkříší. Tak to je jenom další aspekt problematiky. Potom ty správní žaloby proti pravomocným třeba povolení. Já si ještě můžu k těm záležitostem kácení stromů při stavebním řízení. Ono se toho poměrně hodně zneužívá. Já mám do dneška v živý paměti, chodím denně kolem toho,
frekventovaná ulice s ohromnou zátěží životního prostředí a v té frekventované ulici několik málo stromů. Přišla žádost, trochu podívu zase Javory Kleny, že tedy žadatel, nějaká firma, hodlá na tom místě, co si stavět, zlepšit služby a tak podobně. No a to asi vy všichni víte, kdo se s touhle problematikou setkáváte, že žádali nějaký podnikatel, podnik bývá z pravidla orgán ochrany střícnější, než žádá obyčejný pičič munda nějaký. Čili bylo tedy povoleno to zkácení, dokonce se to argumentovalo prostě množstvím pracovních míst, které to přinese. Stalo se to před 10 lety, dnes je tam úhledný trávník, ani jeden strom, žádná stavba. A to se děje poměrně často, my už jsme teda na tohle to docela vždycky zastříháme ušima a žádáme, a vykácení bylo v tom případě podmíněno pravomocným stavebním povolením. Ne vždycky se teda jako na orgán ochrany přírody. Jinak, přátelé, já ještě nejezdím autem a abych se dostal včas, musím se rozloučit. Bylo tady strašně pěkně, tak snad se někdy zase. Miloši, pán. Děkujeme, kdy ještě byl dotaz na pana doktora, než odjede, tak dáme přednost, jestli někdo má na pana doktora přímo. Ne, tak asi paní, ale možná i dotaz na pana doktora, protože já se strmama zabývám přes 50 let, v podstatě jmenuje Hanouš Sustí nad Labem. Dvě věci bych si připomenout na to upozornit. Jednak třeba musel jsem strávit 3 hodiny u soudů, kde jsem prostě vzdoroval advokátům dvěma za stranu prostě poškozenou, kdy teda ta paní jako nebyla. To, že tři dámy, papička, dcera a vnučka se vydali na hřbitov Krutnáře v Děčíně. Bohužel tam šli v době, kdy jsou poplaceny, kdy se z toho hřbitova vraceli. Tak přišel Viktor, který měl 12. stupeň deporta. A v podstatě ta prostřední měna se opozdila přes odchodu z hřbitova. Ve výštáci 10 metrů se ulomila. Zlomil se tam prostě ten terminál z vrby a ten jí poslal na vozejk. A byla na tom vozejku byla asi 8 let. Někdy v tom 8 nebo 9 let se zakončila. Policie, která to vyšetřovala, tak o tom měla nějaký zápisy, byly tam 4 svědci. Zkrátka se to nějak vyšetřilo, bylo prohlášeno, že v podstatě ta vrba, která se zlomila, tak tam to dřevo mělo zdraví, nic je zlomu. Byly tam teda výpovědi 4 svědků a prostě bylo to tak nějak uvedeno do klidu. Načež po 4 letech se na mě obrátil soud, protože ústav v Lubonicích odmítl se k tomu vyjádřit, jako co bylo příčinou vlastně toho pádu. Takže si tomu dalo zabránit, no a já jsem měl dispozici z předchozího roku, čili jeden rok starou zprávu agentury ochrany přírody a krajiny. Jedný z velice pečlivý úřednice z Ústí, která to zpravovala, která dělala posudek na celý hřbitov. V tomto posudku upozornila na několik nebezpečných stromů, které teda technicky stromy děčínský pokácely, a trojici vrb. Přitom teda byly to my dvě vrby, jo, a jiný prostě. A trojici vrb, který byly v tomhletom místě, kde došlo k tomu zlomu, tak ty podle ní byly pořád. A já, když jsem byl dostal po 4 letech posouzený, tak prostě, když jsem přišel k tomu pořezu, tak jsem zjistil, že dvě vykotlané vrby, které 12 stupňů Beforta přečkaly, zatímco se to zlomilo z vrby, která ještě po 4 letech, od toho pokácení měla normálně zdravý pařet. Tahle ta záležitost, ty advokáti ode mě chtěli slyšet, že za to může technický služby, který prostě ty stromy včas jako nepokáceli. To jsem odmítnul se potvrdit, tohleto tvrzení, protože do posudku jsem napsal, že pravděpodobně teda měla být asi na úchodu na hřbitov cedule, nevstupovat za silné větry.
ale jinak jako neumím si představit, že by prostě na bytovek neměly být staré stromy. To je otázka názoru já, prostě si zastánce stromy. Takže celý tohle to skončilo po třech hodinách, soud se na to ztratil, prostě už nebyl. Takže to udělal. Země to vrzení, že za to můžou být technický služby země nedostali. Nevím, jak to vlastně celá ta kauza skončila, možná, že tam došlo k nějakým, nějak oni žádali, když se to advokáti. Takže prostě pozor na to, protože ta bezpečnost obyvatel by měla být na prvním místě. Týhle si té souvislosti bych chtěl upozornit na to, já třeba by mě zajímalo, jak to bylo v tom Brně, s těma dvěma lidma. Protože tady v Praze znám případy, že v hlavním městě máte tady suchý pajasaj a pod nima vedou prostě pěšiny, jako třeba na Skalce, tam k tomu Tesku, jako jsem to tam měl. Dělal jsem posunek právě pro finanční úřad nejvyšší, takže jsem se toho všimnu před rokem. A druhá věc, na kterou vás chci všechny upozornit, v současné době tady řádí chalára na Jasaně. Pozor na to, protože ta chalára postupuje od nejmladších, nejtenčích větví, ale současně bezprostředně za ní ten strom je napadený hřezínem praxeny, což je bělokas jasanový, ten ho prostě ten pokračuje teda z té části kambiální a ten strom velice rychle vyhnívá v kořenovém krčku, uhnívou kořeny tomu jasanu a za 2-3 roky do něj takhle strčí, to je třeba tlustej, tak těch 15-20 cm, vy se o něj opřete a odpadne. Tak prosím vás pozor na to, protože když tady se jedná o ty různý povolování, tak samozřejmě, teď jsem třeba řešil v Ústí, pro inspekci jsem dělal posudek na vedle velice zácný vily, kterou stavěla rodina v Okrumu. Byla tam krajská knihovna dlouhodobu. Tak v Okrumové v podstatě teda tím, že sympatizovali s Hitlerem nakonec, tak to zkrátka přišli o nějaké nároky a dneska je tam krajská knihovna oficiálně a město se vzepřelo, že tam prostě chce tam zanechat nádherný jírovec, který má 340 obor. Ten jírovec ovšem má kořeny, které jdou za hranici té kormové zóny a v podstatě teda samozřejmě ten jírovec je méně cenný než ta budova, která tady přežila americký bombardování v 45. roce. Čili takhle případně je to potřeba vždycky náležitě zvážit a tady třeba bych dal přednost prostě památkářům, jestliže mají nachystaných nějakých 70 milionů z bruselských peněz na opravu té budovy památný, no tak samozřejmě by měl teda ten jírovec ustoupit a měl by se tam vysadit prostě něco přiměřeně menší. Já panu doktorovi poděkuju, bo nám pomáhal s hodnocením jednotce jednoho v České Lípě. Ale mě se přitom nadřel, ale asi máte pravdu, jako zdi jako terorista, já si vzpomínám, že se u nás rekonstruoval, krásně rekonstruoval bývalý hostinec na jedné místní vsi a že jsem zužil, že říká celý kaštany, který tam byly, ale je pravda, že ty nový, které tam jsou, takže už jsou takový 3 metry vysoký a jsou krásný. Jinak prosím vás pěkně, co se tady mluví o té bezpečnosti, to je zase trochu psychologická záležitost, je doba, kdy se na tu bezpečnost klade někdy až neúměrné nároky, které jsou nesplnitelné. Jo? Pozor na to, lidi jsou úzkostní a chtějí vědět, kdo za co může a za všechno musí někdo moci. Za všechno musí někdo nezodpovědět. A vy myslím, že vy právníci znáte pojem vyšší moc, že jo? Určitě. Když od někud spadne taška ze střechy za silnou větru. Jestli bude někdo potrestá, když žádnou povinnost nepovíš. Miloš asi řekne, že se tím v knížce zabývá. Jo, mějte se krásně. Děkujeme se krásně. Děkujeme se krásně. Možná teda stručně odpovím, tady už je spousta dalších. A pak jsou tady dotazy a určitě tady máme znalce, který se k tomu může... No, jak jste říkal, pan inženýr s tou cedulí, ono teda zní to absurdně, ale právně to není od věci, jo. Já jsem měl případ padlého stromu, který způsobil smrtelné zranění Boudínského pralesa, a co myslíte, že dovodil krajský soud Českých Budějovicích, že správa Národního parku měla varovat návštěvníky Boudínského pralesa, že tam může spadnout strom.
Jo, ale to opravdu si nevymýšlím, to byl závazný pokyn soudu nadřízeného tomu prvostupňovému, to už mluvím o nějakém roce třeba 2006, to je celá dlouhá kauza. No a samozřejmě není to jediné, že jo, dál by vlastník měl, zvlášť je to obec nebo právě třeba Národní správa parku, tak by měl určitě zjišťovat pravidelně stav těch stromů, a ono se spousta věcí nepozná, tady třeba to byl trubnatec pásovaný, který to odežel a zjistilo se teda znalecky, že jedině v laboratoři tahem, je to šlo nějak jako zjistit. Takže nebo nějakým rozborem laboratoři. Čili prostě ty případy opravdu takovéhle jsou a ty měříka jsou, ta měříka jsou úměrně teda přísná, no, zvlášť na obce a asi dáme, Jirka by jistě komentovala, ale dáme tady, možná tady, přednost těm dotazům. Prosím, tak, asi pán moderuj. Pán Arovi, jste. Já se Bárta, jsem z oddělení ochrany přírody povodí Vltavy, státní podnik tady v Praze. Já bych tady chtěl na pana navázat, protože pochopitelně zákon vodina ukládá, že opečovat záležitě o cenové porosty, tam to chci směrovat, které teda se podle zákona, že uvažujeme do těch šíře 6, 8, 10 metrů hrany teda koryta. Ale hlavně se chci teď spíš poradit, že jo, odborníků, větších než třeba, že jo, kolegové tam u nás, problém topolové porosty. Jo, protože to jsou topoly sázené v období 50. 60. let. Dneska těm topolům je skutečně těch 50. 60. let, já jsem počítal někdo za topoly. A když vezmete třeba, teď jsme měli ten malé, úplně obdobný, do Břichovice, Černošice, Radotín, cyklostezka, že někdo se prostě neptá, že jestli je to bezpečná trasa turistická nebo cyklostezka. A prostě za mírného prolivu větru spadla větev z výšky 20 metrů, průměr asi 20 cm. A on tam projížděl na německý cyklista, no, takže si budete představit. Ale přímo na něj, prostě to je půl vteřiny před, půl záležo, ale prostě stalo se, že už je ošetřila policie, státní zastupitelství to má na stole, okamžitě jsem tam neděli jel a hlavně jsem dokumentoval. Ta větev byla naprosto zdravá. 80 cm dlouhé prostě třísky. Žádné náznaky prostě nějakého patogenu nebo něčeho. Ale to jenom chci na okraj, že s tím se tedy na počátku, takže s tím se budeme muset nějak vypořádat. Tím zároveň chci říct, okamžitá reakce našeho vedení byla okamžitě zmapovat všechny rizikové porosty. Jo, aby jsme se začali už kolegu obávat, že už to zase půjde do úplně druhého extrému. Všechno, co je kolem cyklostezek a turistické, že pro boha to ne, to nesmíme dopustit. Takže spolupracujeme třeba tady s výzkumným ústavem, že z Průhonic, s dalšími znalci tady třeba z fakulty, ale je to obrovský problém, protože to se mi, já bych tady chtěl některé pozitivní třeba vaše ukázky, třeba nějakého optimálního řezu, na tom 50-letým topolu, jo, jestli to mám nechat dvoumetrový pahy, metrový, jo, to je věc možná někdy diskuze, protože pochopitelně, že to tam ohnívá. Dnes jsme objížděli, jo, s paní Žeňkou tady císařský hašlerový topoly dokonce, jo, jsou tam, je tam pohyb teda lidí, bude z toho obrovský problém, jo, protože ty topoly jsou v podstatě vysázené v těch letech 50-60 na konci svého fyziologického jaksi věku. Oni přežijí, že, ale ty houbové, ty chatoběny a nevím, další teda i mechanické někdy poškození, třeba nevím, ten kozlíček topolový někde, že v těch bázích se objevuje. Takže s těmi topolovými alémy, zejména podél těch turistických a frekventovaných tras, bude velký problém a tady bych rád nějakou radu, protože to jsou stovky, to jsou tisíce, to jsou tisíce. Na vás navážu dobrou. Prosím vás, musíte opravdu rozlišovat mezi jednotlivými dřevěma. Ve vyhlášce ministerstva financí, tam je to rozdělení do 1, 2, 3 skupin, jo, čili ta trojka, to jsou lípy, duby,
některých dalších dřeviny, který se dozvídělo a vysoký uvěr. To polikrátkuliká záležitost, mimochodem má mimořádně agresivní kořeny, které jdou daleko za hranici koruny, dokážou narušovat zdivo a tak dále. To, co se sázelo v 50. letech, to nebyl topol černý. Ten kanadský opravdu má životnost, tak když dosta let, tak to už teda je opravdu konec jeho. A z pravidla v té době už má hodně teda hub na sobě. A kolem takových, viděl jsem 70-letý topoly kanadský na Bílině, dělal na ně posudek docent Fair. A v podstatě teda už na nich ty houby hledali, čili pokud byste měli hospodařit jako řádní, nakonec jste státní podnik, že jo, takže byste to měli prostě ty výřezy z toho dostat normálně na dýhu, protože to polová dýha je poměrně žádaná. A opravdu nad těmhle stromama nesmíte držet ruku, zejména teda, když je to nad nějakou cyklostezkou, anebo teda do toho musíte každoročně investovat, nebo jednou za dva roky to prohlídnout a prořezat to, ale stejně to vám potvrzuju vaše slova, že za průměrný bouřky se dokáže 20 cm větev se ulomí raz dva. V dolních zálezlech v roce 1991 prošel vzdušný vír dolníma zálezlama, který ukroutil stoletou borovici černou ve výšce 3 metry nad zemí na zahradě nějakého inženýra Kleina. A o 50 metrů dál byla 40 pyramidálních topolů černej, s kterýma to neudělalo nic ten vír. Ale po celých zálezlech bylo rozlámáno několik desítek ovocných stromů a v ulici, která se jmenovala Veruníková, to jsem se dověděl až letos od ředitele archivu Ládi Kajzera, Pustí, že v ulici Veruníkové ten vír vytrhl Veruníku i s kořenama, prostě jim vyvrátil ze země. Jo, čili to jsem vás takovýhlema věcma, bohužel tam, kde se prostě pohybují lidi, tak tam by ten strom prostě neměl jako mít velkou operaci. Ještě na paní doktorku, jestli můžu doplnit, prosím. Obecná prevenční povinnost vlastníka, paragraf 2900 tohleho občana, 415 starého, jestli byste k tomu mohla něco. Tak samozřejmě my i v knížce tu občanskoprávní část máme a přesně je to tak, jak říkáte. Odpovědnost, otázka odpovědnosti za škodu způsobenou pádem, ať už mimo lesního stromu nebo jeho části, nebo i lesního, pokud to třeba bylo u cyklostezky, u značené turistické trasy a tak dále, se posuzovala v rovině téhleté obecné prevenční povinnosti každého počínat si natolik obezřetně a opatrně, aby nedocházelo ke škodám a samozřejmě v prvé řadě vlastníka ve vztahu k jeho majetku. No a jestli lze z té judikatury, tady když tak asi na soukromé právo je samozřejmě advokát, spíš než já, letitý praktik ve veřejném právu, ale jestli lze z těch úvah, a byly to všechno případ, nebo většina bohužel případy se smrtelnými následky, takže řešili až nejvyšší soud, jestli lze něco vystupovat jako společný jmenovatel, tak právě to, že při posuzování, zda tedy je někdo, v prvé řadě vlastní samozřejmě, případně jiný subjekt třeba, nemovitosti ohrožené vlivy z lesa, ten má také podobně formulovanou širokou prevenční povinnost bránit ohrožení vlastní nemovitosti. Čili jestli ten někdo je odpovědný, tak ty úvahy skutečně musí se vzít, vyhodnotit všechny skutkové okolnosti a dojít k závěru, jestli vzhledem ke všem těchto skutkovým okolnostem si nepočínal natolik obezřetně, opatrně, jak lze v naší společnosti potom rozumném vlastníkovi, případně jiném potenciálně odpovědném subjektu, očekávat. Čili samozřejmě velikou roli hraje, jestli k tomu pádu dojde za normálního počasí nebo za nějakého extrémního větru, jak bylo, pokud teď mluví o dřevinách, nebo les především, o ty stromy pečováno, čili jaké třeba byly posudky, co ten vlastník měl k dispozici, v jakých frekvencích. Když třeba šlo o ten pád lesního stromu, tak jestli to, jak říkám, byl porost nebo nějaké značené trasy a podobně. Čili tady
nevím, jestli pan inženýr jako znalec doplní, co třeba posuzoval, tady skutečně ta hranice musí vycházet z vyhodnocení těch individuálních skutkových okolností, protože prostě, jak tady zaznělo, nelze všem škodám a újmám zabránit. Tak je to o nějaké míře obezřetnosti, kterou lze rozumně požadovat. A to jistě záleží na bohatství naší společnosti. Teď už třeba se objevily i úvahy, já třeba ten judikát mám pod hlavičkou, o staré stromy je potřeba zvýšeně pečovat, že třeba ta péče, kterou mohl se ten vlastník prokázat, se zdála jako nedostatečně intenzivní vzhledem k povaze těch stromů a tak dále a tak dále. A když jste zmínil tu obecnou prevenční povinnost, která samozřejmě byla a je v novém občanském zákoníku, tak se objevují úvahy, a to teda jenom říkám pro, ne, já doufám, že to takhle nepůjde touto cestou, že by se odpovědnost za pád stromu nemusela posuzovat jen v rovině téhleté subjektivní odpovědnosti za zaviněné porušení té obecné prevenční, ale jako zpřísněná vlastně za, kolik je to paragraf 2937, za škodu, kterou způsobí věc sama o sobě, čili že se to důkazní členovi přeneslo na toho vlastníka a on by se, byť asi stejnými úvahami, musel té odpovědnosti zprostit tím, že teda jako dělat všechno, co rozumně bylo požadovatelné. Tak asi pánové, jestli mě doplní, ale tady jsou ještě dotazy Miloši Moderu. Přednost dotazů, tak já bych myslím, že pán tam pokušil. Já jsem se chtěl zeptat, že byste taky figurovali v tom, v té kauze Topolový jako život na Soudoku. No. Já jsem se chtěl zeptat, jestli ten pán přežil. Že nakonec... Ano, ten pán přežil, ale asi je tam těžké ublížení, jo, těžké poškození zdraví, protože On to chytil prostě úplně na hlavu. To byl v komatu, ne? Byl to. A už úplně... Nemáme podrobnosti, protože městská policie říkala, že prostě zemřel, ale není to pravda, je to prostě komatu nezemřel. A pak jsem se chtěl zeptat, jestli je nějaká tendence nahrazovat ty topoly kanadský těma černýma, jestli je tady nějaký taková tendence, když teda jsou takhle super křehký. No, já totiž pořád se tady pohybuju i u těch soudů v takové té rovině, že za všechna tato rizika může vlastník stromu. A já, když to vezmu ad absurdum, tak i Viktorka v babičce Boženy Němcové zahynula pádem stromu, do kterého udeřil blesk a mohla za to ona. Protože ona se zbláznila, ona byla pod stromem, když zrovna byla bouřka. Prosím vás, ta odpovědnost by z mého pohledu neměla jít pouze na vlastníka stromu nebo na ten strom samotný, protože, jak tady bylo mnohokrát řečené, že špatný strom nespadne, nebo ta větev se z něho neulomí a z úplně zdravého stromu se ulomí. Pravdou je, že my musíme hodnotit i ty dřeviny, které tam máme a jakou zhruba mají životnost. A pokud tyhle topoly už jsou přestárlé, tak nám drahé řezy, jo, je nezmladí. Oni nám oddálí jenom nějaké to další riziko, třeba o 5 let. Tak doopravdy je lepší začít provádět postupnou výměnu a samozřejmě tu nejdříve směřovat do těch míst, kde ta frekvence a ten pohyb osob je větší. Já vždycky říkám, chtěl jsem u policie, jestli je statisticky prokázané, kolik smrtelných nebo jiných úrazů je způsobených pádem stromu nebo ulomením větve, nevedou takovou statistiku. Ale mají statistiku, kolik lidí zahyne na silnicích tím, že se nabourají. A já, když sednu do auta ráno, tak nevím, jestli do mě někdo napálí, nebo já někdo někoho napálím, ale myslím si, že to procento toho mého poškození díky tomu, že já jsem sedl za ten volant, je tisíckrát větší, než půjdu a padne na mě strom. Nesme tu odpovědnost, nebo rozdělme to tak, že doopravdy, jako vlastník toho stromu, pokud on je špatný, tak by měl něco s tím dělat. Ale jak vy říkáte, pokud to byla úplně zdravá větev, tak doopravdy je nutné se bránit i tou cestou, že zrovna nešťastnou náhodou a při silném větru ten člověk prostě tam neměl pod stromy co dělat.
Jo, to znamená, kde je ta rovnováha, ta hranice toho, kdo za co může. Nebo strom u silnice, když do něho napálí auto. Když se podíváte na silnici a je tam prostě stromořadí, tak to auto do toho stromu napálí úplně pokaždé. Protože to auto nedovede zatočit 90 stupňů, aby vletělo mezi stromy. Vždycky nabourá do toho stromu, takže zase kvůli tomu, že teda někdo jede jak děs, nebo silničáři neposypou kluskou k silnici a tak dále. Kdo za to může? Můžou za to oni, že teda mají mraky silnic a mají třeba jenom dva sypací vozy. Jo, já pořád tady v té zodpovědnosti to beru, že je to fakt na hraně, že není možné tady úplně věrohodně stanovit, ano, vlastník stromu je zodpovědný za neštěstí. Ne, je za to zodpovědný i ten člověk, který v nepřízní počasí tam šel. Já jsem dělal posudek na takové seskupení vrb, které byly úplně luxusní a všechny ty vrby ležely, protože rostly vlastně v takové mokřadu, takže ani jedna nestála. A teď jako jestli je to riziko a co se s ním má dělat, jestli by se neměli teda nějak seřezat. Technikou se tam vlez nedalo, stromolezecky také ne, protože ty vrby, to byla vrba křeka, takže prostě by se to stejně lámalo. Já říkám, nechte to tak, jak to je, dejte jenom ceduly, že za prudkého deště, větru a tak dále, zákaz vstupu, tak to tam dali. Za 2 měsíce na to přišlo tornádo a ty vrby úplně ořezalo z vrchu. Ale ty kmeny ležely všechny tak, jak ležely. Takže jenom prostě zmizely ty vrchy, ty koruny, ty malé větve, no ale jako nedalo se nic dělat. Jo? Takže já si myslím, že je důležité doopravdy zaměřit se na tu obměnu těch stromů a doopravdy z ekologie a botaniky vyměňovat teda ty druhy, které by byly pro to stanoviště vhodné. Tak jsou tady další dotazy, úplně jenom jednou větou to shrnu ze své praxe, opravdu základ je teda kontrolovat ty stromy, tam je velký důraz třeba zrovna povodí, tam je velký důraz, je to státní organizace, tak si lidi řeknou tím spíš měla kontrolovat tu lesy červenu. A druhá záležitost je fakt varovat piktogramy, cedule, to se zavádějí všechny ty zprávy národních parků a proti. A tamhle byl dotaz vzadu, paní Slovo Václav. Reagovala poslouchat. Nicméně já jsem z Dobříše, a protože v létě jsme se tam snažili úspěšně teda zabránit výstavbě na zelené ploše uprostřed města, na takovém náměstíčku se nám povedlo, ale další signály jsou, že je nějaký si záměr města ve výši přes 100 milionů korun na revitalizaci zeleně, což nás vyděsilo. To mě taky vždycky vyděsí. Tím, že vlastně známe určité propojenosti těch zájmových skupin, které se na tom budžetu budou podílet. Ale i vlastně v rámci těch snah toho zabránění, jak té výstavbě na té zelené ploše vlastně v tom intravilánu toho města, tak i co se týká tohle. Tak já jsem okolo toho hodně organizovala a aktivovala ty lidi, kteří byli třeba přímí účastníci. Teď už jsem teda udělala to, že jsem se nechala splnomocnit nějakou organizací duhou prostě, abych teda aspoň byla účastníkem řízení a vůbec jsme o tom měli ty zprávy. Ale na co jsem hlavně narazila? Tak jedna věc je, že jako laici se dostáváme do situace, kdy teda váháme a nevíme si vůbec rady jako po té právní stránce trošku, co můžeme a nemůžeme. Já se třeba obracím na tu organizaci Frank Ball, po takový obecný stránce nám poradí. Ale když jsme třeba s nimi diskutovali o tom, jestli by byli schopní nám zpracovat námitky, tak se to dostalo na částku 20 tisíc. A ty lidi už nejsou ochotní za těchto finančních podmínek do toho jít, byť se, si říkáme, pak se nějak... prostě tohle je problém. A druhý problém, protože vlastně tenhle první vstup náš jako iniciovalo to, že se má zase podél rybníka vytkácet asi 150 stromů, což si teda zadal vlastník těch pozemků Colorado Mansfeld, tak to je další věc.
Oni mají nějaké posudky, ale zase kde ta veřejnost, která nějakým způsobem do toho chce vstoupit, ale nemá ty vědomosti, které by měla mít jako odborníci, tak kde má vzít třeba na revizní posudky, jak vlastně tohle jste zvyklí řešit. Protože v tomhle případě to město není ten subjekt, který by měl zájem v tom cokoliv dělat a nějak to brzdit. Takže ty dva dotazy, vlastně jestli máte zkušenost, nebo jestli jsou nějaké fondy, nějaký podpůrný dotace, kam se může veřejnost obrátit, než prostě, aby se mohla zaplatit tyhle služby, když to tak řeknu. Já nevím, jestli mám ty aktuální informace, možná tady budou kompetentnější, ale třeba spousta těch menších spolků z menších obcí nebo z menších měst využívá takových těch rychlých grantů na roce partnerství. Tam je možnost řádově nějaký třeba 20 tisíc dostat. Ty mají až 30, ale já jsem měla dojem, že to je na, že to není učení k tomuto, ale že to je právě na výsadby a podobné věci. Tak oni se ty tituly mění, je možná, že teď aktuálně tam nic není. No. Jinak teda samozřejmě ten Frank Bold je v podstatě dneska subjekt navázaný na regulérní advokátní kancelář, takže oni opravdu budou poskytovat ty obecné rady a pak tady budou chtít peníze, to je prostě pravda. Tak to je, co vám poradit v tomhle směru, tak samozřejmě třeba nějaká součinnost osvícených úředníků, třeba z Change.tv a podobně, a kolikrát, když jsem dřív ještě v tom právu nebo tolik nevěděl, tak člověk mohl k úředníkům titul jsou právě ještě a kontrolé. Úředníci. A jinak teda samozřejmě požadovat ty, to tady ale zaznělo, no, požadovat ten posudek, aby pořídil ten sám orgán. Oni ho pořídí, předloží vám ho, ale vy máte o něm pochybnost. Já myslím, že paní popisuje naprosto přesně ty problémy. Že ono to chce opravdu, když to nejsou třeba nějaké malé obci, ten úřad nezná vůbec nic, takže v podstatě bez nahlédnutí do spisu, když se tam objeví nějaký spolek, který to trochu umí, tak odvolání proti jakémukoliv rozhodnutí v podstatě musí být úspěšné, protože prostě je to nezákonné. Ale vy mluvíte o úplně jiném levelu. Jo, vy mluvíte o případech, kdy to skutečně chce to specializované právní know-how a chce to i ty peníze na ty posudky. To je jasné. A já, že tady pořád operuju tou svou nepřítomnou sestrou, to je asi jeden z málo lidí, který to teda s nadšením dělá víceméně za své. A vím, že mě ona potvrzovala, to právě se naučila. A do posudku investuje penízky, má třeba nějaké spřátelené dobré znalce, ale vím, že mi říká to též, co vy, že taky o tom samozřejmě uvažovala, není ročil, že třeba jaksi na účast spolků v řízení nějaké dotační programy, tituly nejsou, to jsou na všechny možné hezky znějící, pardon, já tomu nerozumím, jo, já jsem se dotacema a tak nikdy nezabývala, ale třeba kolega z MŽP by mohl něco říct, jak ho pořád, ale vím, že tohle to říkala, že tak užitečná, a my to víme, že v praxi zásadně užitečná věc, účast spolků v řízení, to zrovna podporováno není opékání špekáčku, to si dělám trochu legraci, možná ano, takže nevím, co tady moc poradit, než se to správně naučit a získat určitý okruh několika spřátelených znalců, co by třeba jako s vámi spolupracovali a nebyli tak drazí. Prostě nevím, co jiného poradit. No, je to těžký, protože jenom medializace jako toho problému, vlastně ty zástavby, aby jsme získali hodně, my jsme získali třeba 1000 podpisů petici, jo, na tom malém městě, tak nás stalo 10 000. Jenomže jsme si platili prostě inzertní prostor v místním periodiku.
to prostě, a potom ten zastupitel, který tohle celý způsobil, že tam bylo obcházení zákona a tak dále, tak jako udělal populistický gesto, že věnoval sponzorský dar prostě hlavičku za 11 000 důchodcům a teď se z toho sednou a za příští dobu zase zvolí. A tak to je jedno, to sem nepleťme. Teď jde spíš o to, že my, jako já cítím takovou bezmoc, jako vlastně jak se s tímhle vypořádat. No, a vlastně možná chci jenom na to i upozornit, že potom v těch městech může i určitá jako občanská aktivita selhávat. Jako na tom, že prostě ty lidi nemají peníze, jsou schopní věnovat čas, ale už prostě většinou to nejsou ti, kteří vyvládli penězi a mohli to víc bránit a potom jako jdou vlastně do apatie a řeknou, ale stejně s tím nic neuděláme, protože... Leckdo je jiný i jenom udělat víc, než zanadávat jako slovně, už napsat podnět je leckdo líný. Jít nahlédnout do spisu, tak to už vyžaduje určité know-how a získat ty potřebné podklady. Tak to prostě je, jak to popisujete. Já nevím, jestli někdo z přítomných víc rozumí třeba té možnosti získat nějaké prostředky, já ne, nebo z pozice. Já teda si myslím, že je potřeba asi oslovit ty movité, kteří jsou trošku tím duchem tady k těm zeleným, aby nějaké příspěvky zasponzorovali. V podstatě zasponzorovat občanské sdružení, které bojuje o životní prostředí a o zeleň, by mohla některé, pokud to nejsou zrovna developeři, tak by mohla nějaké oslovit. A tam stačí ty částky, třeba když by dali tisícovku, dva, a pak najednou už na nějaký posudek jako bude. Jestli ještě můžu doplnit. Ten sponzorský, tak když máte to občanské sdružení nebo spolek dneska, tak... Tady Miloš zmínil zkusit třeba, určitě jsou jakkoliv, já bych asi o čiž nechtěla mluvit, neboť jsem o tamtud před rokem odešla, ale určitě jsou na Češ stále osvícení úředníci a teď by to taky měla být jejich povinnost. Je to dozorový orgán, takže byste tam možná mohla najít ještě nějakou, no dobře, já si rozumím, co říkáte. Vím, že ale jinak na doklad toho, že i velké spolky, že hodně jsem spolupracovala neformálně, když jsem ještě úředník byla na Češ, tak jsem to nemohla tak jako moc troubit s Arnikou. Arnika má krásné programy, že jo, třeba aleje, ale přiznávají, že na účast v řízení konkrétní, což je to nejúčinnější, jak už jsme tady řekli, že na to v podstatě kapacity nemají. Jo, tak je to problém a já nevím, co k tomu víc říct. Jsou další dotazy, úplně poslední jenom postřeh k tomu mám ten, že my třeba prosazujeme pozoru jiných měst zase v Táboře granty městský na zapojování veřejnosti. Já vím, že vám to asi nepomůže, zrovna když tam s ním bojujete, ale to je asi cesta, že ty velký granty, ty Sorosovy peníze, když prostě na tu participaci... To bychom šli proti něm, že? Což kraj? Kraj taky už některý to má, no. Já jsem z Nového Kína, takže dobře znám, ale já vám tu problematiku asi posvětlím. Tam v 50. letech postavili v tom středu asi dvoupatrové domy, že jo, v parku. Architekt, dobrý park, že jo. No a teďka to začali zahušťovat, jo, postavili tam nový barák takhle na příštu, po silnici, jo. A tam chodí lidi se psema, teďka hrajou si tam děti, že jo, a oni to budou ještě víc zahušťovat. Tady musí být nějaká norma, kolik je zeleně, musí být pro občana. To je, já jsem to hledala. No, ale a... Toho se nebalo. A ještě před pádem komunismu postavili sídliště na Větrníku, na to je nebyla důle, to jsou věžáky a tam ty děti vůbec. Tam můžou akorát k rybníku si zahrát, tam nějaký hřiště, ale jako tam vůbec nic, jo. A tohle ten trend, proč ty stavební pozemky nebudou, to se to furt zahušťovalo. Já bych ještě měla jeden dotaz, jestli se můžu zeptat. Já jsem ještě nabádala teda aspoň zastupitelstvo, protože samozřejmě už se průběžně chystá různý kácení alejí nebo jejich revitalizace nebo prořezávání. Aby alespoň dělali to, že předběžně budou informovat občany
v tom místním tisku dopředu, aby je na to nachystali a ty lidi, aby jako na to byli připraveni, aby se už s tím dalo něco dělat. Ale nevím, jestli existuje třeba nějaký zákon, který by se dalo využít k tomu, jako jim říct, ale máte to v zákoně. Bylo by to jakoby účinnější. Jako je to povinnost předem o těch záměrech. No, no, no. Oni samozřejmě první, co bylo na, tak na ekologické komisi, jako řekli, že se nabádala k tomu, aby občané byli účastníci řízení. Já jsem k něčemu takovému nenabádala, protože vím, že nemůžou být, jo. Ale jde mě spíš o to, jestli existuje nějaký zákon, který by včas nějakým způsobem nutil tu radnici. Žádost o informace o životním prostředí si podat. No ale to, to je, ale já jsem měla za to, aby bylo to město sami u sebe. No. Já jenom bych tomu chtěl říct, občanské sdružení, když si založíte a dáte žádost no, na stavební, nebo, tak jsou oni povinni no, vás informovat to, o všech to, věcech, takže tam se to svítí. Já je chci donutit, aby oni byli aktivní. No. No. Tak jako takhle, že ty normy se objevují, ale takový v tom soft law, no, tak je prostě konec konců já ruská mluva, aby tak mohla být brána nějaká charta místní samosprávy, ale v podstatě to nemá to žádný závazný a pro dokumenty. K otázce třeba těch revolučních periodik doporučuju ten metr, který je, dělá, myslím, už dělek, že otevřete CZ, tam k těm revolučním periodikům a možnostem to nějak promlouvat, ale spíš to myslí zase na nějaký názor opozičních zastupitelů, než jako veřejnosti, no, ale jestli se něco tam asi objeví, jo, no, to je takový vlastně pep o participaci, otevřete CZ, to je lidivoprávné informace. Takže v podstatě asi vám řekneme obecně spíš negativně, že to je dobrovolné, ale jak tady a vy to dobře víte, že když teda jeden spolek si tam tu žádost podá, tak může hodně pokrýt. Samozřejmě otázka, jakou má kapacitu všechno to třeba třídit, jak si specifikuje, jaká oznámení těch záměrů chce, no je to zatěžující. Jsem tam viděl, pan zbrýl, mě se taky hlásil, já vím, že pan Zelenc taky hlásil. Já vás vidím, ale už jste mluvil, tak jsem si hlásil. Jenom k tomu financování těch posudků. Já jsem se bavil s jedním členem Hnutí Duha z Kaplic, z nich Čecha, tak on říkal, že se takhle popisové nebo skutečně vlastně zachránili část Romořadí, na které na jehož pokácení si ta obec udělala posudek, ten konstatoval, že všech 10 stromů prostě se musí porazit. A oni si nechali pracovat na alternativní posudky a jeden snad u České inspekce životního prostředí a druhý snad ministerstva životního prostředí. Já jsem se tam naptal, jak se to financuje, ale jakože... Tak to muselo být asi tak, že dali podnět, třeba té, nebo ne třeba, ale dali podnět té inspekci, aby pokud už ovšem v jaké fázi, jo, tak většinou to bývá už nějaké vyšší, třeba už přímo zastavení i pravomocně povoleného kácení a ta inspekce potom si samozřejmě pro účely svého řízení ten posudek může pořídit, jestli tak dneska ještě postupuje, ale pamatuju si na takové případy, kdy ČIŽP si ještě ani třeba jenom se tím nebylo pravomocné povolení ke kácení, pamatuju čtyřadou, ale i v Ostravě, tak jsme si zadali posudek, no, ale samozřejmě musí to být v souvislosti, jo, musí to, prvním krokem je váš podnět, kterým se na ten dozorový orgán ochrany přírody obracíte, s podezřením, že teda buď se má bezprostředně dít, nebo nějak se připravuje něco, co považujete za nezákonné. A dopadlo to tak, že se podařilo většinu těch tomu zachránit. Já si myslím, že i na OPK má soudní znalce a je schopná udělat posudky. Právě, že čistí ho že ho sama nevypracuje. To jsem chtěla. Jestli můžu říct, tak my jsme jako Stuž vlastně taky tohle dělali kdysi. Jo? Jednak dokonce jsme měli právní poradu, ale tehdy to bylo v 90. letech. A to byla ještě možnost prostě ty nějaký jako to financování. Takže Petr Kužvár takhle sloužil, vždycky jednou týdně sloužil prostě
tímto způsobem, ale to bohužel už teď tak jednoduchý není. Nevím, jestli v tom ateliéru životního prostředí, nevíš, jestli tam ještě takhle by sloužili zadarmo, už asi taky těžko, že? Zadarmo už asi to je jistě, ale jestli nějak zadarmo, ale teda jako na základě nějakých projektů, nevím teď, jak tam mají. Ono samozřejmě obecně, já odpovídám na spousty dotazů, tam, kde jde o to základní právní směrování, ale zabývat se zadarmo konkrétními složitými kauzami na to, kdo na to má kapacitu. Ale ještě jako, abych to dořekl, a my jsme tehdy napadli, jestli víte, ty Stromohradí v Sokolovské ulici, že jo? A tam to prostě šlo, já už nevím, na všechny které orgány a skutečně byla potřeba, aby tam udělali prostě ten odborný dohled, odborný posudek a myslím, že to tehdy dělali Průhonický. Jako tak jasně, tak inspekce přeci jenom už i v situaci, i když bylo už pravomocně povoleno, to byly naše nejodvážnější kauzy, je to minulost, tak můžu říkat naše, tak jsme měli takové know-how vypracované, že prostě nějaké zahájení řízení pro pozastavení, pro důvodné podezření na nezákonnost toho pravomocného povolení, zadání znaleckého posudku agentuře nebo úkazu nebo někomu, no a potom teda zákaz a zároveň samozřejmě podnět ke zrušení, že tam tím orgánem příslušným ke zrušení toho pravomocného povolení samozřejmě není inspekce, to je ten instančně nadřízený orgán, čili třeba vůči obecnímu úřadu, krajský úřad, pokud by to skončilo na úrovni krajského úřadu, tak ministerstvo, takže takovéhle know-how jsme měli. Nějaká Stromořadí stojí i kvůli tomu, do jaké míry třeba v současné době, ono to vždycky bylo kontroverzní, třeba pozastavovat už pravomocně povolená kácení třeba Stromořadí, proto, že podle nás nebyly tady důvody pro zákonné povolení kácení. Pardon, já jsem nějak rozpovídám. Zkoušeli zelený kruh. Ten zeleným kruhu, to je asociace neziskovek ekologických a samozřejmě oni taky jedou na grantech, ale minimálně teda nedávno vlastně stále ještě tam mají právníka, už ne, Jirka Dlouhý je tam za nás zas už nějakým poručičem, takže jak to už není právník. Zelený kruh jen právníka už nemá, je na tom finančně jako velmi špatně, jako z původních 6 lidí, to teďka mají 2,5 a právní poradna není teda. Zelený kruh. Ale teď tím podnětem načiš nic neskazíte, i když třeba vás zklamou, tak jako tady pana inženýra, tak jsme se vlastně poznali, že moji ex-kolegové z Čišpo i Brno několikrát zklamovali, tak tím ale nic neskazíte. A ještě někdo pana Zemana eviduju, ale už mluvil, kdyby někdo ještě nikdo se neptal, tak jinak dáme prostor panu Zemanu. Tak povídejte. Ne, jenom v té aleji vlastně tady, která je mezi Radotínem a Černošicema, to je asi 1,5 km, já tam 3 roky jezdím 5x týdně na kole. A je fakt teda, že v loni, jak byla ta obrovská vichřice, která šla vlastně tím údolím Berounky, tak padlo strašně stromů třeba Braníku a tam v té aleji spadly jen 4 nebo 5 těch topolů. A v loni, to bylo v loni, a letos byla taková menší, nepadl tam ani jeden, ten kanadský topol, a je fakt, že tam občas padly nějaký větve. Ale už od jara letošního roku tam byly cedule, pozor při větru, nebezpečí pádu větví. A byly tam i v té době, kdy tam teda, jo, ten cyklista, byly tam byly ty úrazy dva, jeden ten těžký a pak tam byl nějaký lehčí. A na základě toho dneska už tam je asi 90% těch topolů zkácených, už jsou tam vysazený nový stromy a ty, co tam zůstaly, tak oni skutečně ořízli na kmen a ty topoly během jednoho nebo dvou let tak normálně obrazej, ale není to trvalý prostě, ale po tu dobu, než zase tam dorostu nějaký další, tak myslím, že to je docela dobrý řešení. Tam netopíři právě, tak proto to tam nechávají. No. To je taky dobrý najít tam něco zvláště právě. Já bych prostě pan Zema se dlouho hlásím dotazem, ale ne hlásím dotazem. Ale volám k tomu, že větším větru bývají plomy a to v drobných smečinách, tak bych soudil, že by každý měl počítat s tím, že ho když chodí pod stromy za většího větru, kde mu něco spadlo, v lepším případě horším strom,
nevím, jak to řeší právo, asi dost nejednoznačně, to možná je trochu problém. A tomu kanadskému Popovu, on to je, myslím, nějaký příjem podivnej, a slyšel jsem, myslím, je spoustu průseru, takže mám pocit, že by měl být prostě nevím, třeba Topolem bílým nebo něčím takovým, a zvlášť, když nějaký už poměrně velký. Dobrý kříže z nějakého amerického bavlníkového a další devítky. Pane Zemane, ořezávali tam stromoles, zákaz celý strany městská policie, z druhé strany zátarasy. Stromolesci to schazují některé větve nebo v polánech to spouštějí. Co myslíte? Stejně tam jezdili dokonce jedna americká policie. Jezdili byste tomu. Ty chlapy byli v korunách, to se nemohli dívat. Ty chlapy mají na zemi vždycky dolňáka, takže v tom já nevidím takový problém. Co to se na mě nezlobte. To neskandalizujme, lidi jsou už takový. A tak bych to prostě bral. Ty stromolezci mají na zemi dolňáka, který zajišťuje tu bezpečnost. Ten pán ve svetru vzadu, pan se jmenuje. Tam ve světě vzadu je zmožený prozor, že se nevěděl. Kolikrát byl prozor, aby se projevil? Já mám samozřejmě těch témat, je tady celá řada dotace na posudky, posudky nejsou. A teď to téma tady, co říkal pan inženýr Bárta, načal tady ty úrazy smrtelný, no, svým způsobem je s podílem, že ti vlastníci a speciálně povodí správci povodí, anebo ještě speciálně Lesy České republiky si to přivolávají sami tím, že mně připadá, že Lesy České republiky mají teď hlavní úkol budovat cyklostezky po lesech. No, protože si tam ty lidi natahají. A cyklostezka tady tam ve Dotíně vede kolem stromu, ta byla, prostě sice tam byla nějaká cesta, taková ta pobřežní komunikace, ano. Ale pak se z toho udělala oficiální cyklostezka za nějaký investice velký a tak dále. Ano. A prostě notá se kolem těch stromů, přímo tam ty lidi jako natahuje. Ale to se nějak povoluje, že to jsou nějaký procesy, ty vlastníci jsou tam dotčeny, minimálně teda správci vodních toků, a to není problém jenom tady Radotína, podívejte se na Labe, celý střední tok Labe, to je v podstatě cyklostezka po jedné straně po druhé straně a tam jsou tyhle ty staré topoly úplně stejně jako všude jinde, sázelo se to ve stejné době. Takže to je jenom otázka času, kdy se prostě tyto události budou opakovat. Jo. Takže bych byl, kdybych byl tím správcem, tak bych přemýšlel tak o tři myšlenky dopředu, co se všechno může stát a jistil bych se tím, že budu prostě s tím nesouhlasit a upozorňovat na nebezpečí. By to tam stejně bude povolený, ale když to ti vlastníci ještě sami budují, tak to je s podívem. A Lesy České republiky ten smrtelný případ měli taky někde na Moravě před pár lety. No a přitom ty cyklostezky se tam budou jako velmi, velmi intenzivně. Takže já bych byl opatrný už tady v tom případě toho povolování. U správců vodních toků je trošku problém s výsadbou, protože ty toky, velké většině ty velké jsou samozřejmě technicky upravené. A teď je otázka toho ustanovení vodního zákona, že není možné rozhodovat a já nevím co všechno a sázet vysazovat dřeviny na hrázích vodních děl. Jo, takže tam je tenhle ten problém, proto ty stromy, my jsme rádi, že tam nějaký jsou, protože se bojíme toho, aby tam vůbec mohly být obnovený. No, sice ten správce by to i obnovoval, ale pak přijde někdo a řekne, je jenom nadřízený nebo kdo, a řekne, ne, tak žádný stromy prostě podle vodního zákona sázet nebude. Takže těch problémů je prostě celá řada jednoduchých řešení, to nemá. Ale takhle prostě vnímat ty věci v nějakých souvislostech, které asi dobrý určitě vlastně. Máte určitě pravdu, jestli můžu, pan Žeči, to ještě jedna věta, opravdu já třeba taky musím říct, že když za mnou přijdou třeba zástupci těch velkých rybníkářských podniků, tak je musím trochu varovat, protože ještě taky není jasný, jak se usadí judikatura rozhodování soudu, jak se bude vyvíjet podle toho nového občanského zákona. Víme, jak publikuje doktor Vojtěch, který dělá ty odpovědnostní věci na nejvyšším soudu a trochu se toho bojíme, aby se to vlastně jako nespřísnilo, teda opravdu ta odpovědnost. My jsme se tady bavili o tom, co vlastně vyplývá z rozsudků, které jsou ještě podle starého občanského zákona.
A teď je ten nový občanský zákoník, který byl prezentován, jak je hrozně jako pro přírodní a já tam teda vidím čím dál tím víc spíš jako problematický, který je tady věcí, jo, z hlediska teda zájmu, řekněme, přírody a krajiny, no, ale pan inženýr. Já bych to chtěl jenom možná trošinku zase odlehčit, ale navážu na cyklistické stezky, kdy mě kolegyně říkala prokleté cyklistické stezky tady na té jižní Moravě, protože vedou přímo kolem našich vinohradů a když já tam náhodou jsem a někdo zastaví a utrhne si ten hrozný, říká, prosím vás, ale to jsou moje hrozny, ale prosím vás, to je jenom jeden hrozen, ale tam projede tisíc lidí denně, to je tisíc hroznů, jo, takže to je ta jedna zase další ten aspekt. Mně se zdá, že se dostáváme do takového toho debilismu, amerikanismu, kdy musíme k mikrovlnné troubě dát návod, že neslouží k sušení živých zvířat. Rozumíte? A u nás, já jsem nikde jinde ve světě neviděl cedulky zákaz skládky smetí pod pokutou nějakou. To znamená někde nějaký příkop a lidi tam vyváží nějaké pytle, přitom všude jsou ekodvory, popelnice a podobně, ale někdo prostě vezme ten pytel z odpadky a někde ho hodí. Takže za chvíli se tam objeví cedule, zákaz skládky smetí pod pokutou 1 000 nebo 10 000, 100 000. A já, když jsem starostoval, jsem zažil jeden absurdní případ, když jsem šel do lesa, tam jáma úplně zasypaná odpadky normálně z domácnosti, tak jsem se v tom hrabal a našel jsem tam kontakty a byla to paní RNDR, byla to zaměstnankyně brněnské pobočky Ministerstva životního prostředí. Když jsem jí chtěl dát pokutu, tak mě řekla, že tam není značka, že se do té příkopy v tomhle se nesmí ten komunální odpad vozit. Prosím vás, takže kde zase máme tu hladinu té normální naší lidskosti, selského rozumu, že opravdu běžme teda tady touhle cestou upozorňování a podobně, ale to jsou věci. Zase, a to je pravda, protože úředníci prokázat odpovědnost tomu konkrétnímu subjektu, ať už za vyhození nedovolené odpadu nebo poškození třeba z dřevin, když jsou tam nějaké složité vztahy typu navrtání stromu, zjistit toho pachatele, je složité, ale samozřejmě, že jim vždycky říkám, že to nezbavuje práva a povinnosti se o to aspoň pokusit. Tak ještě vidím poslední, teda, ale posledního pána, který se hlásí a ještě nemluvil, ale vypadá, že je z kompetentního orgánu. Ano, děkuju. Tak já jsem žádný orgán, já jsem zahradník, takže z praxe. Řekněme, že jsem správce zeleně a samozřejmě tady slyším ten případ černošický, o kterém taky malinko vím, ale tomu se nechci tak úplně vracet, ale trošičku nám slouží pro nahození atmosféry. Já, když jsme tady, já bych si přijal, že byli víc na straně nebo na pozici toho práva, tak já vám položím jednu kontroverzní otázku. Vidím, že jsou tady lidé různí, tak si dovolím trošku zaprovokovat. Představte si situaci stromořadí u Berounky nebo ve městě, nebo to úplně jedno kde, kdy správce zeleně, správce toku, kdokoliv, kdo k tomu má nějakou kompetenci, řekne, tak tady už je potřeba začít dělat výměnu, tady je potřeba s tím pracovat, tady je potřeba sázet. A přijde, řekne, tak fajn, tak vybereme 10 stromů, nebo ten jeden jediný. A ten porazíme a budeme prostě dělat obnovu. Samozřejmě Berounky už asi snad nebudeme opakovat tu komunistickou akci, která tehdy prostě byla, to byly celý Čechy, Morava, to prostě šlo tisíce stromů, ty řeky jsou v podstatě... Pozor, ta je technická, to nebyla komunistická akce, to byla Topolová mánie, celoevropská. Nevím, jestli byla Topolová, ale vládli tu bolševici a ti to dávali na to peníze a byl to jejich nějaký zase dobý, jaký vládní úkol, nebo do toho zapojili lidi, fakt si zetně to úplně jedno. Ale kdyby tady byla svobodná společnost, tak k těm 10 000 topolů podle těch řek nedošlo. A ty řeky a ta krajina by měla nějaký ksicht.
A já bych, když se podívám na řeku ve středním velikosti, tak já nepoznám z dálky, jestli to je Berounka, Ohře, nebo je to Morava ve středním toku. Protože tam takhle stojí tyhle ty topoly. A to jsme odbočili. A co to jsou důsledky? To jsou ty důsledky, co jsou špatné rozhodnutí, které dneska jenom bude sklízet a ty z toho povodíš, to budou mít těžkou hlavu. Ale já se vrátíme se k tomu, co chci k tomu právo ještě. Čili fajn, řekneme, tak jdeme do toho, máme už, jsme bohatá společnost, máme i peníze, máme všecko. A protože máme taky rozum, tak přece nebudeme investovat peníze, protože ti horolezci nebo stromolezci, kteří tam u vás teďka z těch stromů dělají ty torza, tomu se už pak nedá jinak říct, a když jedete po silnici do Černošice a vidíte to na obzoru, tak na tom teda nevidím vůbec nic pěkného, nebo nevidím důvod vůbec, proč to dělat. Netopíři. Fajn. Nebo, já vím, ale je to strašný, teda, jo? Je to zase je to proti přírodě, je to, nic tím nezískáte. Vy jste se taky ve své příspěvku ptal, jak to máte pro Boha říct? Vy tam máte nechat ten špalek, nebo to máte nechat na ostro ten řez, nebo něco? No prostě neřezat vůbec. A to už se dneska dávno ví, že i jiný druhý topolů, je to jedno, jestli to je nigra, nebo je to alba, když se sadíte hluboko, tak on sice obrazí, samozřejmě ty stromy mají vitalitu, mají schopnost regenerace, nasadí takzvanou sekundární korunu, která po desítkách, deseti, dvaceti letech úspěšného rozvoje najednou začne padat jako celá, protože ty větve nejsou vlastně zakotvený, to jsou vlastně jenom přilepený na těch původních kmenech. Čili to není cesta, to opravdu není cesta. Ale neodbočujeme stále od té otázky. Přijdeme na ten úřad a řekneme tak, nebo do toho správního systému a řekneme tak fajn, tyhle těch 10 stromů porazíme, protože vysadíme nový. A zdvihne se vlna odporu. A veřejnost, která je samozřejmě špatně informovaná, já to nechci prostě zpochybňovat. Ano, s veřejností se má pracovat, má se to vysvětlit, vys a tak dále, že jo, to je samozřejmě. Ale to je ve slušné společnosti se to dělá. V neslušné společnosti se to halt nedělá, lidi jsou potom nakrklí a dělají z toho petice. Ale dobře, vznikne protivlna, řekne se ne, za žádných okolností. Ale pozor, já tam budu mít v těch 10 stromech třeba 3, které opravdu jsou nebezpeční, a o kterých já vím, že musí dolů. A já tam budu mít jenom jeden a řeknu, ten strom musí dolů, protože je schnilej, je potenciálně nebezpečný. Je to už na čase ho dát dolů. Toto se namotá občanský sdružení nebo kdokoliv jiný a řekne, ne, ten je krásný, budeme se chvilku dohadovat, já budu třeba trochu takový zarputilý zprávce zeleně, řeknu, s tebou se nebudu vůbec bavit, já tomu rozumím líp, takže mu to nevysvětlím, petice bude ještě větší. Já vám popisuju scénář, tady týhle země je naprosto normální, jo, všichni musíte znát. Ale teď se vás zeptám, já budu ten elegantní správce zeleně, který vlastně se s váma nebude chtít bavit, jo? A vy mi to zakážete. Někdo se odvolá, ten úředník, který často kolikrát vidí reálný stav, protože přeci jenom občas má nějaký vhled do té situace, není to vždycky jenom, jak se říká, ženská od plotny. Může být, znám takový případy, ale tohle bude dobrý úředník, ten bude vědět, že to má jít dolů. A nemůže s tím nic udělat, protože někdo se mu do toho pořád bude volávat. Bude mu to základ, bude mu to... A to rozhodnutí nenastane. A teď se ptám, kdo ponese odpovědnost ve chvíli, kdy se něco stane. Kdy to opravdu jako na potvoru spadne to z toho mýho stromu, spadne to, ať to nedramatizujeme, jenom na Rolls Royce pana souseda, který prostě má dost peněz, takže má Rolls Royce, ale taky má dost peněz na právníky. A jenom se zazeptám, kdo zaplatí panu sousedovi za poškozený Rolls Royce. Kdo to bude? Bude to ten správce zeleně, který navrhoval, samozřejmě on tam v tom asi právně tam asi není tak zakotvený, on tam třeba nemá popisu práce, takže tam asi možná nebude v tom figurovat. Bude to vlastník toho stromu, ale vlastník přece řekl, že to chce pokázat, protože je nebezpečný. Kdo za to nakonec ponese tu odpovědnost? Jestli teda nejdřív můžu začít z právního hlediska, takovýhle otázek to padá prakticky na každém semináři s těmi úředníky. To má, vy to víte, to má prostě několik dimenzí. Tak prostě právo někomu svěřuje tu rozhodovací pravomoc.
Čili tak, jako může dobrý úředník na orgánu prvního stupně se vypořádat s argumenty, může a musí a vydat rozhodnutí, tak i ten odvolací orgán by jak si měl tohle udělat. Čili to, jak říkáte, že to nikdy pravomocně neskončí, tak to by nastat nemělo. V zásadě by se mělo rozhodovat ve správních lhůtách, že jo, které jsou podle zákona o ochraně přírody a krajiny prodloužené, čili zatímco správní řád má 30 a ve zvlášť složitých případech 60 dnů, tak 114 má 60 a ve zvlášť složitých 90 dnů. No ale to taky není zase jako úplně nekonečné lhůty. Takže někdy by zaprvé to rozhodnutí nabýt právní moci mělo. Pokud je stav jaksi akutní, a to zase všichni víme, havarii. Tak na ty, ano, na ty, já ten pojem havarii nemám ráda, protože to se pod tím si každý představí, co chce, uvádí se to i v žádostech standardních o povolení kácení, ale je-li to ta krajní nouze, což je seriózní právní pojem, který zná trestní, občanské a tak dále právo, čili je-li stavem dřevěný zřejmě bezpečně ohrožen život, zdraví nebo majetek ve značném rozsahu, tak je to, že mimo jakékoliv z podstaty věci, mimo jakékoliv správní procedury, paragraf 8 odstavec 4 zákona. Chápu, že do toho si, pokud to opravdu není zřejmé a bezprostřední, jak si nikdo netroufne. Tak to je první právní poznámka, že řízení by mělo být v zásadě pravomocně skončeno ve lhůtách. Není to sice málo, řekněme na zvlášť složité případy na první stupeň, na druhý stupeň 90 dní, no ale není to nekonečné. Dál na stavy zřejmého bezprostředního ohrožení míří ten paragraf 8.